Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Já chci maskáče, značky Versace, pak z těch obyčejných hned mi exem naskáče. To už je Zelenský, je oblečený líp, jo, a na Kanadě za sexem mi zip. Když se podívám do svého šatníku, vidím tři košile a pár chaky svetříků. Sice jsem odpárala ruský metály, ale i tak se po mně divně koukali. Já chci maskáče, značky Versace, abych zazářila vedle svého vousáče. A snad ho nebudou obviňovat ze zrady, když mi koupí taky batoh od Prady. Řekla jsem Peťovi, že nic nezvorá, když mi pořídí tepláky od Diora, že nejsou peníze, Morava počká, jsem první dáma a musím být kočka. Já chci maskáče, značky Versace, když mi je nekoupíte, nám se dopláče. Značky Versace, když mi je nekoupí, tak dám se do pláče. Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno vás zdravíme spolu s Martinem Dukátem. Dnešním hostem je Tomio Okamura, šéf strany SPD, kterého velmi dobře znáte. Písnička. Tomio, já tě tady vítám. Ano, dobrý večer vám i posluchačům. A vážení posluchači, přejeme vám příjemný poslech, protože ta první písnička, kterou jste slyšeli, ta naznačila také i první téma, o kterém se budeme bavit a které hýbe Českou republikou, a to je vlastně šatné, nebo jak by se to dalo, to mělo říct? Ošatné. Pro paní generálovou Pavlovou, která si to prej strašně zaslouží. No ale hlavně mě nemá tak napadá, že nemá co na sebe. Je to teda problém asi každé ženy, že nemá co na sebe, ale tohle jsou takové dimenze zajímavé a mě tak napadlo, že oni vlastně, jak teda ten její muž, ten její manžel, tak ten šel do politiky, protože byl přemluven. On před několika lety říkal, že do politiky nechce a tak dále. No ale byl vhodný kandidát právě díky svému IQ. To se velice hodilo právě té straně, která ho nominovala. A tak tady to šatné a vůbec všechny ty prebendy vlastně, teď on kvůli tomu do toho šel, že bude mít víc peněz, nebude muset chodit do Biedronky, jezdit do Polska a tak dále. Takže toho jenom využívá. No a když teda natáhne tu ruku, no tak co jako? Tak americká ambasáda by měla být vděčná a měla by to zacálovat ze svýho. Jak to vidíš ty, Tomio? No tak já si myslím, že je to opravdu úplně nehorázný výsměch všem občanům, to, co tady předvádí prezident Pavel s fialovou vládní pětikoalicí, protože dneska už ty informace se posunuly dál. Dneska už víme, že přímo přišlo z Pražského hradu po dohodě s prezidentem Pavlem, přišel přímo dopis, písemný dopis a písemná žádost na Ministerstvo práce a sociální věcí, které má v gesci tyto zákony. A přímo tam prezident Pavel, vlastně Pražský hrad, kancelář prezidenta republiky, neboli prezident, žádá tam o to, aby jeho manželka měla takovou apanáž. A já jsem si nechal zjistit, jaká je situace v Evropě, a žádná manželka prezidenta v Evropě nevyužívá tyto výhody, takové výhody. To znamená, to, jak se tady chová prezident Pavel,
opravdu se chová úplně jak nějaký panovník, zřejmě jim to přerostlo úplně přes hlavu, ten pocit, že tady vládnou České republice, anebo prostě ta arogance je úplně neuvěřitelná, tak já bych chtěl připomenout, že prezident Pavel už v současnosti má svůj měsíční plat, včetně náhrad, má skoro 700 tisíc měsíčně, slyšíte dobře, 700 tisíc měsíčně téměř má. To je hodně. Ano, a plus má ještě výsluhu generála, a plus, a to je správný dotaz, já jsem se na to už veřejně taky ptal, odpověď jsem nedostal, kolik má tedy výsluhu i prezidentova manželka. Ano. To znamená, když si dáte minimální výsluhu generála a jestli má výsluhu manželka, což lze předpokládat, když byla celoživotním vojákem, tak oni dostávají z eráru prostě třeba kolem 800-900 tisíc, třeba přes 800 tisíc měsíčně. A je opravdu ostuda, že v takovéto situaci chce prezident pro svou manželku takovouhle prostě apanáž. A teď se nemůžou dohodnout. Prezident přišel s vysvětlením, že to přímyslel tak, že z jeho náhrad, že půjdou část těch náhrad ve výši, já nevím, 95 tisíc měsíčně, jak tam bylo řečeno, tak půjdou manželce. Ale teďka znova vzniká ten spor, protože ministerstvo teďka říká, že to mělo být původně zvlášť, že jim přišla žádost, že ta žádost, co přišla od prezidenta Pavla, že to mělo být navíc, pozor, navíc, že to mělo být. Takže oni se už zaplítají do svých lží, zaplítají se do těch nehorázných lží, je to ostuda, kdy prostě oni chrochtají u koryt a chtějí urvat úplně, co se dá na úkor prostě občanů České republiky, jako který nemá řada lidí, je v těžké životní situaci. Právě kvůli téhletý vládě v kombinaci Fialova vláda plus prezident Pavel, protože oni jsou exponenti všichni Fialovy vlády, že jo, že prezident Pavel kandidoval s podporou Fialovy vládní pětikoalice a výměnou za to zase podporuje Fialovou vládu. Takže znovu říkám, když to shrnu, v Evropě žádný takový příklad není. Žádný takový příklad takového chování a výhod není, to jsme zjistili už. Je to úplně nehorázný a přeci nic prezidentovi Pavlovi nebrání v tom, aby manželce ze svých náhrad poslal na účet. Poslal ty peníze na účet, teď tady není žádný problém. A je tady problém i samozřejmě legislativní, což Fialova vláda, protože jsou prostě s prezidentem dohodlí, ale už se o tom samozřejmě hovoří, protože my jako opozice to vidíme. Že přeci prezidentová manželka není nějak ukotvená ani v ústavě, v zákoně, ona není volená nikým, nemá žádnou práci, nic. No, to znamená, to je jako kdyby manželka jakékoliv politika měla mít nějaké výhody, vždyť je to úplně nesmysl. Všechny manželky by měly mít takové výhody. No oni to vysvětlují tím, že prej teda je veřejně činná, takže by měla teda mít nárok na nějaké peníze. No ale to bychom potom tady mohli mít chtít taky, že jo? No, co si budeme říkat? Kalí vodu, předsedo. No, kalí vodu. Jak veřejně činná, teď to by pak mohla mít v uvozovkách i manželka premiéra, manželky ministrů, který je doprovází třeba na zahraniční cesty a tak dále. Prostě to takhle nejde dělat. Jo, takhle to nejde dělat. Hnutí SPD zásadně proti zvyšování platů politiků a jsme zásadně proti týhletý apanáži pro prezidentu manželku. To je přeci úplně hrozný. Ona i první dajma se ozvala, že teda nic takového nepobírala, i když měla žádost podanou paní Havlová. Dáša. No. Ale neprošlo to tehdy a naopak ona byla potom vystavená vlastně takové nelibosti všech kolem ní a odsuzovali. Ona vlastně si způsobila to i tímto úkonem, že lidé jí neměli rádi. No, ono v případě samozřejmě prezidenta Havla by to bylo taky hodně zvláštní, protože o prezidentovi Havlovi všichni víme, že to byl velmi bohatý člověk, protože zdědil po svých předcích v rámci restituce Palác Lucerna a další lukrativní nemovitosti. To znamená, tam taky neměli vůbec žádnou potřebu to, že ho bydlí, že ho měl prostě krásnou vilu, nebo má ještě paní Olva v superluxusní čtvrti ve Střešovicích, ty nejdražší čtvrti vlastně v České republice. Takže to není, absolutně to neříkám z důvodu, že by měl někdo někomu závidět, to v žádném případě, říkáme to z toho důvodu, že prostě když prostě nemají potřebu, jo, neměli by mít potřebu ty manželky politiků a jejich manžele, když mají opravdu statisícové příjmy, no až 3/4 milionu ono měsíčně skoro, že jo, případ prezidenta Pavla z veřejných peněz, tak jako proč ještě si chtějí uzobnout víc? Já myslím, že to je fakt ostuda, že to je úplně trapný.
No, no, Pavel se chová jako takový ten nenacucaný trubec, víš? Oni musí sát. No. Pak je vystřídají další nenacucaný trubci. No, no, samozřejmě mě to v tyhle ty chvíli připadlo, spíš mi to připomnělo tu absolutní nečinnost prezidenta Pavla, protože vlastně už je prezident jak dlouho, rok a půl, skoro, no, ano. Rok, skoro dva roky, vlastně my vůbec nevidíme jeho činnost. On se ani nevyjadřuje k politice, ani neříká nějaký stanoviska, protože prostě jak se v tom nevyzná, vůbec nevyzná v politice. Ono tak, je to lepší. No, no tak on předtím sliboval, si pamatujete, po nástupu, že bude každý týden dělat tiskové konference, kde bude odpovídat na zodpovědnáře. No tam byl právě problém v tom, jestli pamatujete, že udělal ty tiskovky, tuším dvě, a když se novináři začali ptát, tak se ukázalo, že vůbec neumí odpovědět, protože vůbec nemá přehled o ničem. No, takže oni to potom, přestože slibovali, že budou dělat tyto tiskové vůbec konference, tu problematiku. Tak to vlastně ukončili, takže tam není žádná komunikace ani s veřejností, s médií, jako v podstatě je to opravdu prazvláštní, je to krok zpátky, protože ať si o prezidentovi Zemanovi myslíme, co chcete, nebo myslíte, co chcete, nebo myslíme, co chceme, tak v každém případě jsme o něm pořád slyšeli a to, že byl tady nějaký politický, byl to prostě politická figura, která prostě měla nějaká stanoviska a v té politice to funguje tak, ale i v životě, že jenom vlastně diskutová, jenom vlastně střet názorů nebo prostě i tvrdá politická diskuze posouvá potom ty politické témata dopředu, že jo, ale když prostě prezident mlčí, je to tak, tak to je, no, tak Zeman, je to vlastně k ničemu úplně, no. Zeman byl politik, je politik stále, když to vememe, už teda v důchodu, ale on měl o tom obrovský přehled. Také se v té politice pohyboval od 60. let. Tak jako, no teď no to si úplně zkumím představit teďka, co to bude za trable, protože si za rok ve volbách do poslanecké sněmovny, já říkám, jestli, ale já si to přeju, aby Fialova vládní pětikoalice prohrála na hlavu, aby SPD bylo součástí příští vlády, stejně jako jsme teďka součástí vlád ve čtyřech krajích už, tak v České republice po těch úspěšných krajských volbách. Takže já bych si, tak co to bude za bugr, když vyhraje opozice, v tom smyslu, že prezident Pavel si úplně představí, jak bude dělat na schvály při jmenování nové vlády a nových ministrů, protože úplně si to umím představit, jo, takže on se nemusí řídit zvyklostmi, které tady jsou. No, tak tam se určitě zaktivizuje, jo, jako aby to bude pět let bez vlády, aby házel klacky pod nohy. No ne, tak spíš to budou, on se podle mě bude snažit co nejvíc oslabit tu vládu, která bude doufám, že to bude už bez Fialovy vládní pětikoalice, bez těch stran nebo čtyřkoalice dneska, ale to Piráti to máte stejný. To znamená, bude se snažit podle mě co nejvíc tu vládu oslabit, jako právě, aby tam byly co nejméně výrazné osobnosti, aby vlastně jakoby nahrál co nejvíc tý Fialový vládní pětikoalice zase pro další volby, což je špatně pro Českou republiku. No, bude se politikařit, to je v každém případě. No. No, uvidíme. Oni mu to pošeptají. Přesně, on bude mít notičky, no, ale tak ta pětikoalice nebo čtyřkoalice, v současné době to ještě probereme, tak oni spoléhají na korespondenční hlasování. Je to tak. A je potřeba udělat osvětu v zahraničí, aby si všichni uvědomili, vy, co nás posloucháte a máte přehled a žijete v zahraničí a budete využívat korespondenční volbu, abyste si uvědomili, že vlastně volit pěti nebo čtyřkoalici, nebo jak to bude teďka nazváno, tak to je demokratická vlastně strana v Americe. To je stejná ideologie, jakou razí demokratická strana ve Spojených státech. A vy, kteří budete volit v současnou opozici, tak vlastně jako byste dávali hlas Trumpovi. Asi takhle bych to viděla. Jo, ten rozdíl mezi tím, takže vy všichni nevolte Bidena, nevolte Harrisovou, ale volte Trumpa v těch českých podmínkách. No, teď se tam na nás ve sněmovně řítí opravdu jedna jobovka za druhou ze strany Fialy vládní pětikoalice, protože už jenom teď vlastně blíží se volby do sněmovny a oni místo, aby udělali aspoň jednu jedinou věc za to volební období jejich, kterým by zlepšili životy občanů, tak jak víte, tak tam jde jedno další zdražování za druhým teďka.
Za prvé připomenu, že Fialova vládní pětikoalice od ledna zdraží znova dálniční známky, takže to je prostě úplně neuvěřitelná situace. Jo, oni už je zdražili jednou letos, že jo, z těch, tuším, tisíc, kolik to bylo? 1300 na 2000, ne, 1600 na 2000. 1500 na 2300, no. A teď to půjde, tuším, na 2440, takže úplně zase zdražení dálničních známek. Dále od 1.1. Fialova vláda zdraží zásadně život živnostníkům všem, se týče paušální daně, takže prudký zdražení prostě paušální daně, takže to je šílený. Teď tam ve sněmovně máme zase ještě zvýšení koncesionářských poplatků a hlavně rozšíření, zvýšení a zároveň rozšíření na, další, na dalších 600 tisíc lidí. To znamená všichni, co mají chytrý mobily, což má asi dneska už většina lidí v České republice, tak budou povinně platit koncesionářské poplatky. Plus i ti, co mají připojení k internetu. No právě, tam je to... Teď to už se neplatí za televizi, ale platí se za možnost jí sledovat. No, no je to úplně neuvěřitelné, co ta vláda předvádí. A plus ještě, jak víte, tak ještě chtějí prosadit snížení důchodu a zvýšení věku odchodu do důchodu. Což, takže tam jde jedna prostě šílená věc za druhou ze strany této vlády. Prostě to je vláda úplně politických podvodníků a prostě škodičů celé republiky. Musíme je opravdu ukončit, musíme jít pryč, musíme jí dát pryč. A my chceme být prostě součástí příští vlády a vrátit lidem to, co jim Fialova vláda vzala. A co se týče těch koncesionářských poplatků, to je opravdu, to bude... Nehorázný. To je no, úplně prostě. Nehorázný, protože ty si tady říkala nějaký příklad, ale představte si, vlastně Fiala vláda předvádí to, že všichni, kdo mají řidičský průkaz, tak budou platit dálniční známku. Ano. Vlastně přesně ten systém. Ano. Jo, to znamená, i když nemáte auto a nepoužíváte dálnici, tak vás přinutí vlastně teďka platit koncesionářské poplatky. Takže stačí mít chytrý mobil, nebo internet, jo, no, vlastně. Jo, to znamená, vlastně to prostě je úplně neuvěřitelné. Povinné ručení bude platit řidič. No, jasně, aniž má auto a aniž někdy jdete na dálnici třeba, jo, takže to znamená, je to úplně neuvěřitelné a já si myslím, že ideální je, to je návrh SPD, zrušit koncesionářské poplatky, a protože jenom pro vaši informaci, ve většině zemí Evropské unie koncesionářské poplatky ani neexistujou vůbec. Je to buď jako na Slovensku a mnoha dalších zemích, i západních zemích mimochodem, jo, placený ze státního rozpočtu, anebo pro mě ideální systém, jestli někdo chce se koukat na českou televizi, tak a Česká televize si z toho udělá normálně placenou televizi, jako je Vojo, ano, jako je prostě další. Ano. A přeci, když si tak věří a jsou tak kvalitní, no tak ať ten člověk, který se na to chce dívat, tak ať si zaplatí těch 135 Kč měsíčně, teď se to má teda zdražovat na 150 Kč měsíčně, ano. v Český rozhlas taky, tak kdo se chce dívat, tak ať zaplatí těch 45 Kč měsíčně, že se to má zdražovat na 45 Kč. A přeci, no a z toho ať si udělají rozpočet Český rozhlas, Česká televize. Ale proč máme povinně platit něco, na co se nechceme dívat. Navíc veřejnoprávní televize má nestranně informovat občany, což nedělá samozřejmě. A nevím, proč by měla mít X kanálů. No tak tady je problém ještě další, jo. Že já jsem to říkal ve svém projevu ve sněmovně, že už proběhlo první čtení toho zákona, že Slovenská televize a rozhlas, tam je to společně v jedné instituci zákonem, ano. A má jenom 40% rozpočet České televize a Českého rozhlasu dohromady. Přičemž oni mají podobný vlastně počet, v podstatě stejný počet kanálů, také ho musí naplnit 24 hodin denně vysíláním, kvalitním vysíláním a představte si, že jim stačí 40% rozpočet. Protože samozřejmě 24 hodin má stejnou délku, ať jsme na Slovensku, ať jsme v 5-milionové zemi nebo 10-milionové zemi. To znamená, to naplnění je tam vlastně úplně stejné. Jo, to znamená, podívejte si, jaký má rozpočet vlastně Slovenská televize a Slovenský rozhlas. No, takže to je prostě neuvěřitelné, kolik tady vysávají Český televize, Česká rozhlas, kolik vysávají peněz. A to není nějaký, jestli to máme rádi nebo ne. Teď mluvíme o penězích. Teď mluvíme o penězích, o rozpočtech a je evidentní, že jsou přemrštěný tady. No, samozřejmě, tak
teď to krouhly na Slovensku a nemají tam tolik kamarádičku, jako kteří se točí. No moment, krouhly, ale o tom rozpočtu mluvím, to je rozpočet už z minulého roku, takže to ještě nebylo. Takže ještě teď to bude no, na 40%, jsou na 40%. Mm-hmm. Podívej se, jak tam ještě byla teda další věc, že zaměstnanci stávkovali, tady taky vyhrožovali, když zrušili pořád 168 hodin. Tak také vyhrožovali, protože zaměstnanci si myslí, ty televize, že televize patří jim. No, říkal to Karel Schwarzenberg, že ano, televize patří těm, kteří tam pracují. No, tak to určitě ne. To je hezky řečeno, tak to mě napadá ten náš stát. Stát patří těm, kteří tam pracují v tom státě. Tak asi takhle. Bychom se mohli podívat. No, oni to ty sluníčkáři říkají vždycky jenom tak, jak se jim to hodí. No. Ano, přesně tak. Jo, to byla ta revoluce v televizi, to bylo kolem roku 2000 a tam se, myslím, udělali zásadní chyby. Jo, tam to vlastně převzali to tady ty budoucí sluníčkáři, tady ta razící tuto ideologii, takovou tu liberální, abych to řekla. Já se zeptám teďka, to my odbočíme od televize, na kterou se nedíváme a platíme, ale máme možnost se na ní dívat, ale já bych se podívala na Piráty. Co se děje teď ve sněmovně, když Piráti odešli z vlády a chtěla jsem se zeptat, jak je možné, že Richterová je stále ještě místopředsedkyní? Tak právě na tomhle tom vidíte, že to není opozice, že to je pouze řízená opozice. Právě proto vlastně Piráti, oni vlastně sedí na těch korytech zuby nechty. Jo, protože paní místopředsedkyně sněmovny za Piráty poslankyně Richterová nechce přijít o ten 50-tisícový příplatek měsíčně a nechce přijít o auto s řidičem, na které si ve svém soukromém životě nikdy nedokázala vydělat. Takže aspoň vidíte, jak Piráti prostě pijou víno, káží vodu. Je to typický příklad, ale velice chytře to udělala, to zase musím uznat, Fialová vládní pětikoalice, protože oni netrvají na tom, aby byla odvolána. Protože když zjistili, že Piráti jsou jenom prostí korytáři a že vlastně je v podstatě jenom taky opozice, jak se říká, to znamená jenom loutková opozice tak oni vlastně ji tam nechali, jo, a nechávají tam zatím, protože ji mají pod krkem, tím pádem mají Piráty, a když ceknou, tak ji odvolají. Mm-hmm. Takže oni vlastně za vskutku prostě řekl bych mrzký peníz. Si je koupili. No se Piráti nechali uplatit z veřejných peněz a právě proto vlastně ani po té, co odešli z vlády, už byla schůze sněmovny, tak o nich ani neslyšíte, protože oni v podstatě tam jako jsou přisátý dál u té vládní koalice. A chtějí vydržet. No, vlastně. tak kdyby byly skutečná opozice, no tak přeci paní Richterová to položí, tu funkci a vykonává opoziční práci jako SPD, ale notabene oni mají 4 poslance, takže oni by na to místo přes sněmovny vůbec neměli nárok normálně, kdyby nebyli součástí vlády. Jako to by připadlo stranám právě třeba typu jako SPD, že máme 20 poslanců a tak dále. Ale co se týče Pirátů, tak teďka teda aktuálně je tady další obrovská kauza, včera toho byly plný noviny, a to je zásah protikorupční policie na pražském dopravním podniku. Ano. A tady je potřeba zdůraznit, protože ono to trošku zapadlo, že kdo má na starosti na pražském magistrátu dopravní podnik hlavní města Prahy? No Piráti! Má to na starosti bývalý primátor a současný náměstek primátora a zastupitel za Piráty Řip. Ano. Řip za Piráty. A takže ten by měl odstoupit taky, jako podle mého názoru. A on když zjistil, že vlastně on to totiž má na starosti Piráti, takže na magistrátu, jo. Tak to je neuvěřitelný, jako co Piráti. Takže nekompetentnost prostě, kam se podíváte. Že má draze placnou funkci a vůbec nedohlídne na hospodaření v dopravním podniku a že se mu tam rozkrádá pod rukama. To je neuvěřitelný. No ale neuvažuje se vlastně, že by to byl vlastně šéf Pirátů, že ho Hřib? To já nevím, to je otázka na ně, jo, ale já jsem to četl, že jsou nějaké takové ty, že by mohl být, jo, nevím, jestli teda by mu to šel. Včera ho vyzval Ondřej Soukup, to je pražský radní, aby rezignoval.
ale oni jsou fakt jak z silikonu, všechno po nich si no ne, no tak my jsme vyzvali včera taky náš zastupitel, předseda našeho zastupitelského klubu, pan doktor Urban, vyzval vládní pětikoalice, ať odvolá všechny pirátský radní, takže se ano. To týká i Ryba, protože to, co tam předvádí Piráti, kteří vlastně teď vlastně oni měli dohlídnout na dopravní podnik, aby tam nevznikala škoda, a i po té kauze dozimetr, co způsobil STAN, znovu se to tam opakuje, přestože to mají na starosti Piráti tam, jo, jako co se týče politický dohled. To je, jako ta nekompetentnost Pirátů, opravdu oni způsobují obrovské škody, ty Piráti, a já si myslím, že opravdu je to už neúnosné. Ale nese zodpovědnost celá vláda tady za to, co se děje a co Piráti způsobili, podívejme se na stavební zákon, a nehledě na to, že SPD upozorňovalo na nekompetentnost v tomhle směru Tomio, jak jako vláda, celá pětikoalice, ty děleje, kdyby, jako tak se to přešlo. Zaprvé Fiala úplně slabý, naprosto neschopný premiér, který, když se 1. července měl spustit ten program jo, toho nového zákona, tak ta digitalizace, tak vlastně to byl obrovský malér, o kterém už se mluvil, ale předem. Už ti zaměstnanci byli tak zoufalí, že se mluvilo o stávce, že půjdou do stávky. A přesto se nic nedělo. Na druhou stranu Petr Fiala měl prohlásit na tom sjezdu Pirátů, když tam teda byl, že mají 70% programový průnik z Piráty ODSka, tak se není čemu divit. No, tak v každém případě to, co my si přejeme v této souvislosti, je, aby vláda urychleně a pořád to nepředložili, předložili novelu toho stavebního zákona, aby prostě šel používat starý a nový systém souběžně, což bez té novely nelze. No, protože ta digitalizace toho stavebního řízení, která dneska způsobila už miliardové škody, protože prostě obce, města nemůžou stavět, občani prostě a tak dále, developeři, všechno vázne, že jo, jako ceny bytů gradujou, všechno kvůli Pirátům a neschopnému Fialovi. Tak prostě to je obrovský uškody všem občanům tohle, nebo značné části občanů způsobeným tímto krokem. Ale tam je problém, že my jsme už před létem říkali, že ta digitalizace je tak špatně připravená, aby to nespouštěli. Premiér nás neposlouchal, Bartoš byl arrogantní, přesto jsme to říkali ve sněmovně, vůbec neposlouchali opozici a teď ono to nejde opravit, protože už teďka podle té analýzy, ale to jsme říkali už v srpnu, protože nám to říkali už odborníci a experti na IT, to bude trvat rok a půl ta oprava, a jestli vůbec. Takže my už jsme říkali, kdo to sleduje v televizi, tak už na začátku září jsem říkal, nebo na konci srpna, že bude potřeba vyhlásit nový výběrový řízení, úplně na nový systém. To znamená, celý tyhle ty miliony se hodí, to jsou miliony. No, tam miliardy. Oni už zaplatili, jo, to jsou škody, ale to, co zaplatilo ministerstvo za tu digitalizaci, zatím bylo, co týče toho stavebního řízení konkrétně, tak myslím, zaplatili 80 milionů korun za ten systém. Ještě dokonce Bartoš rozdal odměny těm pracovníkům, přestože to udělali špatně a hlavně Piráti to udělali špatně. Takže to vlastně taky se hodí do koše všechno. Jo, a je to úplně neuvěřitelné. To znamená, já jsem se to teda trošku divil, když jsem viděl, že prostě Piráti ještě mají jako důvěru jejich voličů, protože to, na čem oni to stavěli, že jsou odborníci na IT, já jsem říkal, že to nesmysl, protože mě se stačilo, já se pohybuju v managementu vlastně od prostě už 30 let i v managementu mezinárodní firmy, že jo, v cestovním ruchu, a mě bylo jasný už na první pohled, když jsem se podíval na životopisy pirátských poslanců v minulém volebním období, že žádnými odborníky na IT nejsou. Jako já bych je prostě nemohl přijmout, ani kdyby dělali IT u nás ve firmě. Jo, protože to byly jenom slova. Že jo, jako žádná praxe tam v podstatě nebyla ani vidět. Jo, to byly jenom politické proklamace. No a teď to vidíte, takže to, co mi jde, je, aby lidi mohli co nejdřív začít stavět, aby skončily ty škody, ale vláda pořád váhá. Takže já jsem sám mu říkal konstruktivně už před měsícem a půl asi, že my to podpoříme, aby to bylo ve zrychleném řízení, že to jako podpoříme, hlavně ať se pomůže lidem, ale nic se neděje. No, nic se neděje, to je marný. No. Problém je ten, že Fiala vlastně, to je takový úředníček, takový profesůrek, vlastně učitel, když to vememe, a nemá žádnou praxi v podnikání a podobně, jako v tom ty seš zdatnej, jo, a to všichni vědí. A on tam jenom sedí a odříkává, on je tak naprosto
neschopnej analyzovat situaci, protože a vyvodit z toho důsledky. On vlastně vůbec nemá v sobě ani kousek zodpovědnosti, necítí tu zodpovědnost. On tam nemá vůbec co dělat, protože to je zaříkávač koní. To je prostě něco neskutečného a on nese tu morální zodpovědnost za to, že to vlastně všechno s tím zákonem, ale i s jinýma věcma jde do takových katastrofických rozměrů, protože on necítí zodpovědnost žádnou. No to je, myslím, že pro ně je daleko důležitější, aby měl načesanou patku, pořádně nalakovanou, aby dělal ten dojem, on potřebuje mít ze sebe dobrý pocit, jo, a tím on si myslí, že je dokonalej. Jo. Ale v podstatě za ním není žádná práce. Nic není na... Občas říkám, ono je dobře, že když ty politici nic nedělají, protože to, je to ještě horší, když dělají, než když nic nedělají. No, ale ne, v tomhle případě teda to je totální selhání premiéra. No tak já bych, hlavně mě je to líto, že běží čas, jo, protože my za SPD máme připraveno spoustu změn, tak doufám, že budeme po volbách ve vládě, že dostaneme silný mandát od voličů, protože je potřeba řešit zdravotnictví, jo, jo, prostě nejsou, je špatně dostupná zdravotní péče, když je dostupná, tak je drahá, je potřeba řešit sociální služby, prostě se zhoršují se sociální služby, pracovníci v sociálních službách jsou špatně placený. Prostě to od 10-5 hrozně se zdražilo, nevím, jestli si toho všimli, ale teďka od září se zdražily služby ve školství, to znamená družiny, školky, tam je nárůst 10% dvouciferní procentuální nárůst, co týče ceny. To znamená, lidé se dostávají do úzkých, i rodiny s dětmi jsou už dávno v úzkých. Tady je tolik práce, problémy mají zdravotně postižení spoluobčani, protože ty služby pro ně stouply, ale prostě ty invalidní důchody nestouply prostě dostatečně, nebo téměř vůbec. Příspěvek na péči se nezvyšoval vůbec v prvním stupni už x let. To znamená, zdravotně postiženým lidem je potřeba zlepšit podmínky seniorům, rodinám, dětmi, pracujícím lidem, živnostníkům, když takhle zdraží zase tu paušální daň, teď místo, aby stát prostě motivoval k tomu, aby se lidi sebe zaměstnali, aby měli motivaci prostě něco vytvářet, tak je ta Fialová vláda úplně dusí. Jo, bydlení je strašně drahý, energie jsou drahý, přitom my máme, kvůli Fialové vládě máme nejdražší energie přepočtu na kupní sílu vůbec v Evropě, přitom jsme exportérem levné energie a všechny ty řešení už jsme jako za SPD představili, prostě odejít z lipské burzy, zastropovat ceny u výrobce, prodat nejdříve elektřinu našim spotřebitelům a pak teprve přebytky třeba vyvážet. Já vím, že to bude bolestný, že Německo bude protestovat, ovládá Evropskou unii, ale prostě my si jednou musíme dupnout, jo, s plynem to samý, prostě já bych bral plyn jako Rakousko, prostě od tamtud, kde je to nejlevnější. No jistě, oni berou někdy z Ruska, někdy odjinud, ale prostě mají to levnější, přitom mají mnohem větší platy. Protože tady je tolik práce, co SPD chce udělat, ale jsme bohužel v opozici. Prostě ve všech oblastech, aby se zlepšil život, aby lidi měli tady budoucnost, aby se nám tady dobře žilo v dobré atmosféře. Svoboda slova, to je úplně neuvěřitelný, dnes už jsem byl podruhý na výslechu, kvůli tomu trestnímu oznámení od Pospíšila z TOP 09 a od nějaký tý Romea, tý organizace, která je taky placená nezisková organizace vládou, že jo? A kvůli tomu plakátu s tím Černochem s nožem, kde píšeme, že jsme proti migračnímu paktu EU. Já jsem tam těm policistům říkal, jo, to zvládnem, jo, ale já jsem tam těm policistům říkal, já si z toho nic nedělám, jako takže tady je politicky prezekuje nás, jako jo, nás tady prezekuje režim za to, že jsme proti migračnímu paktu EU, proti nelegálním migrantům. Kam už jsme to prostě dospěli? Jako lidi se bojí mluvit, jako i v zaměstnání, aby prostě nepřišli, aby neřekli něco špatně, aby z toho neměli problémy. Teď my se vracíme úplně do totality zpátky. Kde je ta svoboda, kde je ta radost života? Jo, jako to znamená... Budoucnost. No, to znamená, SPD prostě chce tady měnit strašně moc věcí, aby jsme šli nahoru zase zpátky, aby jsme prostě viděli prostě pozitivní světlo na konci tunelu. Ale s touhletou vládou to jde do takové negace po všech stránkách. Proto jsem třeba zmínil i tu cenzuru, tu atmosféru ve společnosti. To není jenom o
službách, o penězích, jo. To jako samozřejmě, to je důležité. Ta atmosféra je... No, takže my jsme tak připraveni. Teď, jak víte, tak jsme potom po úspěšných volbách krajských, a ještě jednou děkuju za hlasy voličů, tak jsme teďka ve čtyřech vládních koalicích v krajích, což je náš rekord, že jo, budeme součástí vládní koalice, nebo už jsme, že jo, všechno už bylo zveřejněné, už je to podepsané v Moravskoslezském kraji, na Vysočině, v Olomouckém kraji a v Královéhradeckém kraji, takže prostě konečně se ukázalo, že SPD má koaliční potenciál, máme kompetentní lidi vést prostě ty krajské vlády, ale i celostátní. Mm-hmm. Přesně se to potvrzuje všechno tohleto, ale jsme rádi, že můžeme i na krajských úrovních už pracovat přímo v té exekutivě na zlepšování životu občanů. A trošku mě mrzí, že hnutí ANO, přestože před volbami říkali, že prostě chtějí vyměnit Fialovou vládu, tak dali to, že jo, jako některé koalice dali dohromady na krajské úrovni s ODS nebo se Stanem. Mm-hmm. Takhle, takže úplně jsem to, já jsem prostě, to je podle mě špatně, když mohli přitom spolupracovat i s SPD. Ano. No, takže to je takový zvláštní, že jo, ale tak jako dobrá, jo, co já s tím udělám. Ale v každém případě doufám, že tu změnu uděláme v říjnu. Vystředili jste se vůči někomu, s kým byste nešli do koalice? Myslíš na krajský úrovni? Ano, myslím. No tak my jsme od začátku říkali, že my nechceme jednat s nikým, kdo má nějaké korupční pozadí, a hlavně jsme nechtěli, aby jsme byli součástí koalic se stranami Fialovy vládní koalice. Což jsme splnili, takže ani jedna koalice, ve které jsme, tak není se stranami Fialovy vládní pětikoalice. Mm-hmm. Takže to jde. Tak to je dobrý. Takže to jde, jo, a... No a jak říkám, za rok jsou sněmovní volby, tak doufám, že se nebudou tříštit cíly, aby to nedopadlo jako před třema rokama. A já vím, že i na té krajské úrovni ta politika je o tom umění možného, a já přeju, aby vaši poslanci vždycky měli jako na mysli program, který razíte nebo razíš celou dobu a kterému si se nikdy nespronevěřil, tak já přeju, aby i ti krajští poslanci vždycky byli v souladu s programem SPD. Je to velmi nutné, no, určitě, a důležité, no. Že... Tak určitě, takže, no. Takže takhle, no, jako... ode mě trošku takový, ale je to důležitý. No, skutečně. Je to důležitý. Oni jsou to vesměs, ty, co máme v těch koalicích, tak jsou lidi, co už jsou zastupiteli za SPD, třeba v těch krajských městech nebo na těch krajských úrovních už byli, ano, nebo už byli jako poslanci zastupiteli v kraji, takže to jsou to všechno lidi, kteří už v nějakých zastupitelstvech za nás byli a jsou, takže mají zkušenosti. Teďka, když v této situaci bych mohl ještě zmínit, jak to bude pokračovat, protože jsme v krajských volbách, ta koalice pod vedením SPD, tak jsme měli tam i menší koaliční partnery, vzali jsme do toho, protože si myslím, že je dobrý se spojovat a táhnout za jeden pro vás, vzali jsme do toho Trikoloru, to je náš dlouhodobý partner, vzali jsme do toho nově Pro a taky Svobodný, takže ty koalice byly úspěšný, musím říct, jo, protože já si to pochvaluju, tu spolupráci. Já doufám, už jsem mluvil s předsedy těch tří strán, jak Svobodný, tak Pro, tak Trikolora. Už jsme si to vyhodnotili. Je společná vůle, abych tedy podal nějakou informaci tady, tak je i pro posluchače Svobodného rádia, tak je vůle pokračovat v té spolupráci dál. Ta spolupráce pro ty, já bych byl taky spolu, chci spolupracovat dál. Došlo jenom k nějakému šumu na televizi Prima, kde se mě ptali na volby do poslanecké sněmovny. Ano. Ale už jsme to zase v dalším pořadu vysvětlili, hned se mě zeptali v dalším pořadu na to. Kde jsem říkal, že SPD do sněmovní vole půjde pod svým názvem, což samozřejmě ona ani jiná možnost není, protože pro sněmovní volby platí ta uzavírací klauzule. To znamená, že dvojkoalice musí mít 8% minimálně a trojkoalice minimálně 11% a více. Proto i po dohodě, už jsme o tom mluvili s předsedy Trikolory Pro i Svobodný, budu rád, když budeme spolupracovat dál, z jejich strany taky byla vůle spolupracovat dál. Právě proto my bychom to museli v případě, že se na té spolupráci domluvíme, a já bych chtěl,
tak že oni by byli na kandidátce SPD, jejich zástupci pod názvami svých stran by byli umístěni na kandidátce SPD. Mm-hmm. Jo, protože samozřejmě, aby jsme měli trojkoalici nebo dokonce čtyř koalici se svobodnými, pakliže by oni do toho šli, já bych to byl rád, jo, navázal na tu krajskou koalici, na ty krajské koalice, jak jsme společně kandidovali, bylo to jako příjemný, tak, nebo splnilo to účel. Určitě. Jo, tak, tak vlastně tam není z hlediska té uzavírací klauzule vlastně zbytečně riskovat, aby jako 11%, 8% dvojkoalice. Takže cílem je, aby nevyhrála pětikoalice, aby jsme měli dobrý výsledek, aby jsme uspěli volbá do poslanecké sněmovny. Takže on si to někdo vyložil, to moje slova. Takhle dostal jsem asi 5 takových zpráv, jo, takže opravdu jich bylo úplně minimum, že už nechceme spolupracovat. Ne, není to tak, ale podmínky pro sněmovní volby jsou ze zákona jiné. Než u krajských voleb, kde lze libovolně skládat koalice bez jakékoliv té uzavírací procentuální klauzule. Takže je to jinak. Tam je to vždycky 5% nebo... Ano. 5%. Můžete udělat jakoukoliv koalici a stačí překročit 5%. Ale v případě sněmovny dvojkoalice musí mít minimálně 8 a trojkoalice minimálně 11. Já jsem moc ráda, Tomio, že to říkáš, protože jsem se na to chtěla zeptat a ty jsi mě předběhl, takže to je super. Já myslím, že spousta našich posluchačů čeká právě na tato slova, která jsi řekl. Je to velmi důležitý. No ale samozřejmě musí být vůle taky z druhé strany se domluvit. Což v tuto chvíli proběhlo jedno setkání s každým tím předsedou, no předsedkyní. A ta vůle tam je, samozřejmě to je jenom ta úvodní vůle a pak se ukáže samozřejmě, to neříkám nějak ve špatném dobrém, až budeme jednat ještě o detailech, jestli to všechno klapne. Já jsem samozřejmě pro a záleží samozřejmě na těch stranách. No a samozřejmě myslím, že byla i shoda nad tím, že by to mělo být pod hlavičkou SPD, protože logicky my máme ty preference přes 5%, takže to samozřejmě nemůže být pod názvem strany, které mají třeba 1%, že jo, to je logicky. Já můžu říct, že jsem, mám informace z pro, že tohle vaše strategie je celkem kvitována pozitivně s pochopením, takže já bych neviděl v tom problém. Jinak samozřejmě je taky další věc, že v těch médiích mainstreamových je tady furt vlastně to utlačování SPD, že vlastně vás nechají domluvit vy s paní Tománková a tyhle ty věci, a to si myslím, že třeba strana vašeho formátu by taky měla říct, paní Tománková, nechte mě domluvit, nebo prostě nechat vybojovat si ten prostoj. To je záměr, rozumíš, jo, to je záměr a vlastně toho člověka tak trochu vyprovokovat i k tomu, že se brání proti takovému jednání, jo, to je docela logické. A já ještě k té kandidáce považuji tady tu strategii za dobrou. A důležité je samozřejmě, aby tam byli kvalitní lidé a aby těch poslanců, které dostanete, těch mandátů, tak aby jich bylo co nejvíce, abyste byli potom i třeba, jak se říká, bohatou nevěstou, dobrým koaličním partnerem. A to bude nutné. Takže děkuju za tady ty slova, Tomio, a myslím, že pakliže lidé potlačí to svoje ego, jo, já chci být ten první nebo takhle, ale najdou tu společnou řeč pro společný cíl, tak to myslím, že úplně to je to nejlepší. No tak uvidíme, no, pracujeme na tom. Moc vám přeju a uvidíme, úspěch. No, tak záleží samozřejmě na tom, i na těch protistranách. Možná, že by to chtělo v těch debatách být ještě možná třeba v některých věcech tvrdší, protože tam opravdu někdy se tam nahrávají takové věci, že by člověk řekl, člověk by jim řekl tohle, ale je mi jasný samozřejmě, že člověk chce být korektní, ale v případě těch moderátorů, nemluvím o panu Moravcovi, tam dokonce ta vznikla, tam byla ta fáma, že pan Okamura tam nechce chodit, jo, takovýhle, tak to jsem četl na Seznam zprávách, jo, což není pravda, protože vy tam vlastně jste nebyl pozván, myslím, že tam dokonce jsem byl jenom Radim Fiala, že jo. No a už jsem nebyl 9 let. Ale pan Moravec to samozřejmě dělá záměrně, my to víme, že je to jasný, no. No a s tím skákáním do řeči moderátorů, to si všimněte, že se to stává jenom SPD,
Jako že mě neustále moderátoři skákají do řeči, protože prostě nechtějí slyšet tu pravdu. Mane Okamuro. Je to takový napomínání, ale vlastně no, působí to velmi, já bych řekla, provokativně. Oni tě tak jako jaksi omezují neustále a já myslím, že tlačí na to, aby si byl třeba takový důraznější, nebo rozumíš, jako agresivnější, když to řeknu, oni vlastně to chtějí vyprovokovat. No, tak v každém případě já se vyprovokovat nenechám, ale což asi diváci vidí, ale jedná se o to, že skutečně, když začnu pojmenovávat ty fakta, tak to si teda všímá spoustu lidí, to je pravda, píšou to opravdu masově, tohle píšou hodně lidí teda, že je neuvěřitelný, jak mi skáčou pořád tím moderátory do řeči, zatímco ostatním v té stejné debatě vůbec do řeči neskáčou. To je opravdu jako zvláštní, já jsem na to už jako zvyklý léta, jako že mě nechtějí nechat mluvit, a takže už si to ani tolik neuvědomuju, ale v podstatě po každém vystoupení to píše opravdu stovky lidí, možná i víc, že si všimli toho, že jenom mě se skáče pořád do řeči, aby nezazněla ta pravda, jo, což je problém. Že máš argumenty a ty se nehodějí. No a úplně extrém je nejenom moderátor, ale jestli jste teďka viděli, dvakrát jsem byl proti panu Skopečkovi, což je ODS, místopředseda sněmovny, jeden z nejvyšších postav v ODS. A když jsem třeba chtěl vyjmenovat, mi se dostalo dvakrát po sobě teďka na Nově v neděli a předtím tuším ve středu v CNN Prima, kdy já jsem chtěl vyjmenovat teda, kde by se mohlo ušetřit v rozpočtu. On si myslel, že nejsem připravený, já mám celý seznam dvoustránkovej a okamžitě mi skáče řeči, aby to nezaznělo, aby nezazněly ty úplně ty nehorázný výdaje, jak vyhazují peníze oknem. Takže on to řeší tím, aby to nebylo si, že mi neustále skáče do řeči. Možná, jo, jako jo, abych prostě to, že, aby to nezaznělo v televizi, což je samozřejmě strašně nefér, jo, jako, protože on mě nenechá vlastně ani říct ty argumenty, protože tak chtějí, aby to nebylo slyšet, zároveň ti rozkrádat ty veřejné peníze. Že to je úplně neúnosná debata, teda musím říct, jo. No tak on je to... A tam si nemáte jak zjednat ani pořádek, že jo? No hlavně oni rozbijejí ten pořad, jo. No, aby no ale to, jako... To víme, to je ale to jako já si nebudu, úmysl. Ale já si nebudu stěžovat, budu dál bojovat samozřejmě ze všech sil, protože prostě já doufám, že občané rozhodnou ve volbách a prostě vyměníme to, no. No ono do voleb relativně je ještě daleko a ještě se přihodí spousta věcí a já si myslím, že to chování Fialy a celé té Fialovy vlády nahrává tomu, abyste udělali co nejlepší výsledek. Ono by možná stačilo říct, že už se dneska mluví jinak doma, jinak v práci a že to je vlastně jako před rokem 89, pomalu. No, tak ono je taky zajímavý. Musím si trošku v tomhletom rýpnout do hnutí, ano, protože přes 14 dny se na výboru pro obranu hlasovalo pro další posílání zbraní a munice, konkrétně munice na Ukrajinu. A jediný poslanec, který hlasoval proti, jediný poslanec, tak bylo SPD. Jako a byl to náš poslanec Vích, který je členem výboru pro obranu. Jinak i poslanci hnutí ANO zase společně s pětikoalicí hlasovali dál pro posílání zbraní na Ukrajinu za český peníze a podpoře vlastně té války. No a stejně tak třeba teď se minulý týden hlasovalo na mandátovém imunitním výboru, že mi dají pokutu 20 000 za to, že jsem bránil naše voliče proti těm nehorázným urážkám toho Bartoška z KDU ČSL, který neustále uráží naše voliče v televizi. A proto, aby mě potrestali za to, že jsem o něm řekl v reakci na tohle, že má dikci jako Hitler o Bartoškovi, protože ono našich voličích říkal v televizi CNN Prima, že jsou pátá kolona, že obhajují vraha Putina a že jsme fašistickou stranou a takovýhle věci. Tak já jsem řekl, že mi ho dikce připomíná Hitlera. A pozor, proto moje potrestání pokutou 20 tisíc, já se proti tomu samozřejmě odvolám ještě do pléna sněmovny, tak hlasovali poslanci. Ano, proto moje potrestání. To znamená společně s vládní pětikoalicí. Já upřímně si vůbec nedokážu představit, že bych hlasoval hypoteticky, kdyby byl prostě třeba Andrej Babiš, kdyby byl poslán před vládní koalicí před mandátový imunitní výbor za to, že se brání, že brání svoje voliče proti urážkám pětikoalice, takže by naši poslanci hlasovali na mandátovém imunitním výboru pro potrestání Andreje Babiše, to přeci není možný. A to je jedno, že je z jiné strany, přeci to je principiální prostě postoj tak, úplně.
A mě teda to jako, takhle mě to nepřekvapilo, si teda přiznám, protože jsem to, ale až zase někdo bude říkat, že tady kritizuju někoho, tak jako nezlobte se na mě, tohle to se mi fakt nelíbí a je to špatně a opravdu to nějakou pozitivní spolupráci, to teda moc jako tohle neposouvá teda, jo. To určitě ne, a když se podíváš. To je teda docela podraz, bych docela řekl. No to jo, no. Já taky. No jako a vedla to paní Válková z hnutí ANO jako předsedkyně mandátu hnutního výboru a hlasuje pro moje potrestání, taky dobře. Já to zvládnu 20 tisíc, OK, jo, ale tak mě odsoudili prostě hnutí ANO s Fialou vládní pěti koalicí, mě odsoudili k tomuhle tomu, jo. Ale jako hnutí ANO, mě to teda jako, je to takový nemilý překvapení, jako jakým způsobem to směřuje. Tak nevím, jestli je tam nějaká dohoda s ODS nebo něco. Tak evidentně tam něco je, protože hlasovali společně a jako já bych řekl, že opozice by měla držet při sobě. Tak když je to totali... To určitě, ale tam jsou takový ty zákulisní jednání a jako... No, ale bohužel, tohle je principiální teda, věc, ale... Ano, to... je to tak. No. A ještě ti řeknu, Tomio, tam v Europarlamentu jsou ve frakci patrioti a já říkám, ty jsou patrioti jenom teda... občas a někdo v tady té frakci a na domácí půdě se chovají, dá se říct, nevypočitatelně. Oni nejsou přečtený. Každý volí zřejmě i podle toho, jaký lobbysté a já nevím, co všechno tam je, ekonomické vazby a podobně. Takže je to takové nevyhraněné a opravdu ano, pakliže budete volit ANO, tak fakt nevíte, jak se zachová v některých velice důležitých otázkách. No, tak uvidíme. No. To určitě. Já bych se ještě vrátila k tomu, jak všechno se zdražuje. Tak jenom takový příklad pro naše posluchače. Já jsem se dneska informovala, jak to vypadá třeba v Itálii, když se platí technická prohlídka, jo? Technická kontrola, která je povinná po 4 letech a pak každé 2 roky. A oni to tam mají uzákoněné, platí se tam 80 euro. A jsem říkala, no vidíš, tak tady se platí ještě víc. My platíme opravdu, máme ještě dražší poplatky, než třeba jsou v Itálii. No tak to bezesporu, máme i dražší potraviny než v jiných zemích. Jo, a ty poplatky, mimochodem ten italský nápad je docela dobrý, protože si máte něco ze zákona povinného, tak jako já vím, že to nemůže být zadarmo, že jo, protože auto není nějaký mandatorní prostě výdaj, nebo jakože všichni mají povinnost mít auto nebo něco takového, ale to zajímavé, no. No, je to tak, nebo třeba v Itálii se neplatí, platí se za vodu samozřejmě, no, ale no, to je stočné. No, ale když jsme auto, ale ne za vodu. No jasně, ale když jsme to auta, teď jako i dálnice, jo, jak jsme mluvili o té dálniční známce, teď je tady řada zemí, kde vůbec se dálniční známka neplatí. Jsou to skandinávské země, není to jenom Německo, tuším, že je to Holandsko, Belgie, taky dálnice zdarma, skandinávské země to mají zdarma, samozřejmě Německo to má zdarma, takže to není ani pravidlo, jako že by se všude platila dálniční známka. Ano. A navíc ve srovnání s jinými okolními zeměmi má Česká republika ty známky dražší, když už jsme teda u toho, jo. To znamená, opravdu tady ten stát zdírá občany, kde může, jako jo, ale ty služby tomu neodpovídají, ten komfort. Jako to si řekněme na rovinu. Že jako, D1 to jde od 10 k 5 teda. No, vy tam se nemůžete časově vůbec. Já vzpomínám, jak prostě před 15 lety prostě Prahu, Brno s výjížnou jízdou jste dali bez problému, možná hodina 40 nebo takhle nějak, jo, ale prostě krásně se to projet, takže člověk by řekl, že se to za 10, za 15 let zlepšuje ta situace, ona se zhoršuje a dneska musí počítat 2,5 hodiny, no, jako to jako nevodečí to... 5, ale dálniční známka se nám zražila tak... v podstatě jednou tolik, že jo, tak to tak jako my to jsme. My jsme ty váleční premianti, kteří se ho posílají. No. Peníze kamkoliv, jenom aby prostě potom ti naši hodní politici jako pan Fiala potom měli hezké místečka někde v zahraničí. Až... My se pomalu dostáváme do poloviny našeho pořadu. Ano. Máme 8. hodinu. Vážení posluchači, já bych na závěr tedy té hodiny chtěla ještě všem, kteří čekáte na to, jak se daří Vladimíru Kapalovi, kterého stále chodím navštěvovat do nemocnice, stále je ten stav vážný. Když jsem tam byla naposledy v neděli, tak měl trochu problémy s průduškami, ale říkám, překonal spoustu velice těžkých situací, kdy jsem měla o něj tak strašně velký strach, tak
tak se to celkově zlepšilo, ale teďka v neděli, já mu tam vždycky vozím polívku, posilující s vitamínama a tak dále, protože ona ta umělá strava, není to prostě úplně ideální, tak aby měl co nejvíc prostě domácí stravy, vitamínu, kterému tam vždycky přidám, a tak tomu určitě taky pomáhá, dělá mu to moc dobře, já tam vždycky i promasíruju a teď zítra tam za ním jedu, tak doufám, že se ten stav ještě zlepší a určitě vás budu informovat o tom, jak Vladimírovi je. Já mu vždycky vyřizuju pozdravy, co si vzpomenu, a bylo velice zajímavé, když jsme tam byli vlastně ve středu před týdnem a mluvili jsme s ním, měla jsem tam i přítelkyni, mluvili jsme o všem možném a začali jsme i o politice. A já jsem říkala, no, zmínila jsem tebe, Tomio, a to bylo opravdu docela takové pěkné. On zbystřil, on prostě, jeho to zajímalo. Jo. Politika ho stále zajímá. No to je dobře. Takže i na tvoje jméno reagoval. No tak to je dobře. Jako my ho vždycky iniciujeme co nejvíce, abychom mu připomínali ten normální svět. Hmm. A hlavně politiku, kterou měl rád. Takže no to jo, takže se to všechno nějak zlepší, že jo? No. Ano, taky budeme doufáme. Budeme se snažit všichni udělat pro něj maximum. Není to... Ale bohužel teda zdravotnictví v téhle době je katastrofa. Po přestávce ještě se můžeme podívat, jak dopadlo jednání, jak Válek hodil lékaře přes palubu. To můžeme také ještě zmínit, ale teď si dáme přestávku. Martina má připravené pro vás máme písničky. Máme tam ocený rybářové písničku pro Vladimíra. A pak tady máme speciální mix hudby italských tenorů, tři tenoři, pod názvem Il Volo. A je to takový výběr vlastně z těch hitů světových. No a tak přejeme, aby se vám to líbilo. Doufám, že se vám to bude líbit. A za 15 minut jsme tady zpátky. Přesně, a těším se na vaše dotazy. Mm-hmm. Jo, děkuji. Ano, ano, určitě budeme ještě... Můžete už psát na telefon 731-908-213 a po přestávce budeme pokračovat. Deset let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Statečný rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jsme příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít.
Vážení posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu. Martine, jaké telefonní číslo mohou použít naši posluchači, když chtějí zavolat? Samozřejmě do studia Kladno 731 908 213. Telefon je zapnutý, takže můžete volat 731 908 213. Já děkuji. Tomio Okamura tady sedí vedle mne a je připraven a je otevřen vašim dotazům. Tomio, před přestávkou jsme se bavili o tom, jaký je stav našeho zdravotnictví. Já, když mám bohužel tu možnost vidět anebo zažít to teď na vlastní kůži, já jsem z toho zdrcená, znechucená, protože to už prostě zdravotnictví, to je jenom podnikatelský projekt. Jo, a jsou výjimky doktoři, kteří se nespronevěřili Hippokratově přísaze, ale ten systém je špatně nastavený a hlavně tam chybí peníze. Ty jsi upozorňoval na to, že ty peníze tam budou chybět, protože rozpočet byl seškrtán, co se týká zdravotnictví, ano, tam bylo nějakých 14 miliard. O 14 miliard to seškrtali a já jsem na to předloni už upozorňoval ve sněmovně, když vláda s tímhletím návrhem přišla, obstruoval proti tomu, abych na to upozornil vlastně i média, veřejnost. Oni, Fialova vláda, jestli matně pamatujete, tak předloni škrtla 14 miliard všeobecné zdravotní pojišťovně, aby ty peníze přesunula na Ukrajince, já nevím na co všechno. Ano. A já jsem upozorňoval, že se zhorší zdravotní péče pro české občany. Ministr Válek, TOP 09, celá Fialova vláda, včetně Pirátů, lhali, že to tak není, že se nezhorší. A přesně to vidíte. Vidíte, jaký je teďka stav. Já jako abyste si zaplatili zubaře, vůbec ho sehnali, dětský pohotovosti, specializovaní lékaři teďka se chystají zase jako stávkovat, že jo, dva dny výstražná stávka, i internisti už teďka, že jo, a tak dále, prostě jde to úplně od 10 k 5, to zdravotnictví, se týče dostupnosti zdravotní péče, a dneska taky jedna volička mi říkala, že pro dítě schání alergologa, je z Ostravska, obtelefonovala všechno možný, všude jí řekli, že je obsazeno, není, jo, to prostě jako úplně tady ten stát prostě rezignovali na výchovu nových lékařů, nových kádrů, prostě peníze se investují mimo Českou republiku a prostě opravdu voliči, doufám, že to vyhodnotí ve volbách teďka, protože co, jak obelhala tahle ta vláda lidi, já jsem teda v politice, nejsem tam dlouho, ale jsem tam třetí volební období, to jsem nikdy nezažil, ale politiku jsem sledoval dřív, že by takhle byla protinárodní vláda, to je nejhorší vláda všech do popravdu. Já se opravdu divím, kdo ještě může volit ODS a STAN a tohleto, když vidím ty... No, ministr zdravotnictví Válek je za TOP 09. Jasně, a TOP 09, no tak to už je pod 5%, ale stejně, jako TOP 09 se říká, že volí bohatý lidi, jo, takže dobrá, jo, ty si to třeba zaplatí, ale taky s tím nesouhlasím samozřejmě jako s tou politikou TOP 09, jo, ale prostě ODS, STAN, jo, no, tak Piráti prostě, jako ty lidi to musí vidět přeci. Já když se ptám občanů, třeba když jsem na těch kampaních, můžete mi říct prosím jednu věc, kterou udělala pozitivní Fialová vláda pro lidi za 3 roky a nikdo si nemůže vzpomenout. Oni všem vzali peníze, všechno nechali zdražit. Teď není jediná věc, kterou oni udělali. A já to vůbec nechápu, jak taková vláda, že se ještě drží. Tohle to se totiž ale dotýká každého z nás. Jo. Pozor, můžeme se dostat do situace, že opravdu budeme hozeni přes palubu a pomoct si sám. Je to takový ten systém Amerika tady v zdravotnictví jenom pro bohaté a pro ti ostatní, jako co nás nezajímají de facto, tak ať si dělají, co chtějí a ten konec je teda, podívejte se na ulice ve Spojených státech. Karel Schwarzenberger. Kolik je tam bezdomovců, ano, a všeho. A ano. Nemají ty lidi, jaké mají zuby. Jo. Když vidíte u lidí v Americe, ve Spojených státech, jaké mají zuby, tak si říkáte, to snad ani není možné, to jako snad i za Rakouska-Uherska na tom byli lidé lépe. Teď Karel Schwarzenberg říkal, měl tu tezi, pomožme si každý sám a pomůžeme si navzájem, že jo? A to je ta jejich TOP 09, to je tradice, odpovědnost, prosperita. Tak kde je ta prosperita? No tady samozřejmě třeba někteří lidé si můžou říkat, já mám doktora, mám hodnýho pana doktora, hodný pana doktorku, to je všechno v pořádku, pravda, ale to, co na to
teďka upozorňujeme přeci už delší dobu je, ono to zdravotnictví má velkou setrvačnost, protože je potřeba vychovat nové lékaře, vystudovat, že jo, rozšířit ty kapacity a tak dále. A tady se skutečně mílovými kroky blížíme k situaci, která může nastat už během několika let, že skutečně to bude ten americký scénář, že, nebo britský, že to zdravotnictví bude už jenom pro bohaté, vlastně, kteří si dokážou zaplatit. A taky jako houby po dešti, jak vidíte, tak rostou ty soukromí zdravotnické zařízení a soukromá nabídka zdravotnických služeb, protože i řada lidí už samozřejmě už radši si ukrojí prostě z komfortu to, aby prostě měli tu základní zdravotní péči, protože, nebo tu zdravotní péči, protože bez toho, že se postaráte o své tělo, to je alfa omega, že jo. Jo a prostě už je to zdravotnictví tak prostě začíná být nedostupný v mnoha oblastech, i co týče specializovaných lékařů, že už se vyplatí i těm lékařům prostě vlastně nabízet ty soukromí služby už více a samozřejmě lidi na to doplácí. Já si myslím, že ta metoda by měla být taková, jako to vidím třeba v těch nejvyspělejších západních zemích, tím u zdravotnictví do toho nemůžeme počítat skutečně Ameriku a Británii, že ta základní péče, prostě ty základní prostě doktoři by měli být dobře zaplaceni tak, aby byli dostupní prostě široké veřejnosti. Mm-hmm. Jo, a to tady prostě není, jako tady se naopak fialovláda peníze vzala ze zdravotnictví, tohle je výsledek. Mm-hmm. A to nemluvím o lécích ani. Já jsem zmínila dneska, vlastně skončily rozhovory se zástupci lékařů. Válek totálně hodil lékaře přes palubu. A několika měsíční vyjednávání ohledně nového zákona o odměnách pro lékaři dopadlo špatně. A tohle zmínil Milan Kubek. To byly jeho slova, je prý málo peněz. Jo, je to, ale oni, tam bylo několik návrhů. To, co navrhovali teda zástupci lékařů, tak bylo to, že by se měly odměny, jak v soukromém, tak i státním sektoru lékařům sjednotit. Ale to by přišlo na 50 milionů, nebo 40, pardon, 40 milionů, a ty prej asi nemáme. Ne, počkej, to je 40 miliard. 40 miliard. 40 miliard. No, to si byl celo, z hodního kraje. Pardon. No. Jo, takže když vememe, nebo přihledneme k tomu, že 14 miliard bylo ještě seškrtáno, tak prostě ty peníze tam nejsou. Peníze jsou, ale na jiné účely. No, já bych ještě dodal, ne pro české občany. Já bych ještě dodal k tomu zdravotnictví. Oni říkají, když bude placené zdravotnictví, tak budete všichni jako u doktora jako zákazníci. Ale není to pravda. Sama si to taky zjistila, že když je placená zdravotní péče, tak nedosahuje těch kvalit, jak se takzvaně nám maže med kolem úst. Mm-hmm. Jo, takže to je další věc. Jo. Oni si zvykli na nějaký standard jednání a když přijdete do nemocnice, kde se platí, tak jako, že by teda ten personál si to uvědomoval, to vůbec ne. Přivezou vám studené jídlo a starý se, no to je jedno, že platíte tam XX, že jo. No, jste si jedno. Měla poprosit, abychom vám ho ohřáli. Jo, a takový. Možná přinést. Takže pozor. Vůbec to, že to bude placené, nezaručuje to, že i to bude kvalitní po té stránce přístupu k pacientovi. Je to samozřejmě, jak nedá se to všechno bagatelizovat takhle, protože vždycky se najdou i ty sestřičky nebo ten personál, který jsou úplně báječný. Tak, ale no bohužel, ale nezaručuje to to, že tím sítem že nepropadnou i takové ty typy, které prostě si toho pacienta neváží. No, já co mám zkušenost, tak osobní, tak já jsem měl teda, musím říct, dobrou zkušenost v tom smyslu, že se ty personál ke mně choval hezky, musím říct vždycky. Jo, a taky občas kdo by se k tobě nechoval? No, to by se divila, protože když jsou to zaťatý aktivisti, třeba podporovatelé TOP 09, nebo tohle, tak už jsem, tak ty mají často jenom urážky a nadávky, což určitě lidé znají ze sociálních sítí, ale prostě všichni normální lidi, jako prostě já mám jako zkušenosti dobrý v tom smyslu přístupu, ano. Přístupu toho personálu, to zas musím jako říct úplně na rovinu, jo, jdu občas na návštěvu, chodím na návštěvy třeba přátel, který jsou třeba v nemocnici, nebo jsou občas hospitalizováni,
A nevím, těžko to posoudit, jo, ale vždycky prostě, já tam jdu taky s úsměvem na ty návštěvy, abych udělal dobrou náladu, takže o plátku je mi většinou úsměv a ještě podiskutujeme, protože mezi těma zdravotníma sestřičkama je minimálně vždycky jedna, která fandí, jo, jako nejeli dvě třeba z těch čtyřech pěti, takže opravdu mám vesměs, mám jako dobrý zkušenosti, co se týče jakoby to, a já se s tomu snažím přistupovat, ale to, co, o čem jsme mluvili, přístup prostě personálu a tohle, to mám opravdu dobrý zkušenosti, jo, i lékařů, ale o čem my mluvíme, ale může to být náhodný výběr samozřejmě, je to, že já tam jdu třeba na návštěvu často a chodím a takhle a jak říkám, já jdu vždycky všude s dobrou náladou, pozitivně. Ale to, co, o čem mluvíme, je dostupnost zdravotní péče. Jo? A tady to samozřejmě je problém, protože objektivně prostě ty podmínky pro ty sestry nejsou dobrý úplně, jako na to, jak je to odborná péče, jsou placený méně, než prostě by podle mě měly být, ale to se týká spoustu zaměstnání. A já bych místo prostě 122 miliard, co poslali na Ukrajinu vláda a předražený stíhačky za 150 miliard nákup, tak já bych to prostě dal radši českým občanům, že jo, ať se nám tady žije prostě líp, no a o tom to je. Tak no, přišlo nám SMSka. Dobrý večer, pane Okamuro, paní Zikmundová, zdravím vás, rádi vás posloucháme, hodně nám mám co říct k dnešnímu stavu a budeme volit SPD. Pane Okamuro, děkujeme za, že mu dáváte prostor, panu Okamurovi, a vysílání. Dobrou noc, Mihoková, takže děkujeme, telefon funguje, takže... Ano, Tomio, tady u nás prostor mám vždycky. Děkuju a taky přijet se daří, děkuju za mnou zprávu. Skvělý. Já bych možná teďka přišla na Green Deal. Je to věc, od které se mluví, ty dopady vlastně pomalinku začínáme cítit nebo vidět, co vlastně, co vidíme za strašáky, takový ty větrníky nebo soláry, pole zaplněná solárními panely a hlavně bych řekla, i to, že nejsou následně na tady ty zařízení kapacity na likvidaci. A to jako to jsou obrovský počty takových těch už odepsaných panelů anebo vrtulí a tak dále. A s tím se nějak nepočítá. Mně to přijde, že tady vlastně se začne něco vyrábět a vůbec se nedomyslí ten konec a ta návaznost, která by tam měla být a velmi neuváženě se vždycky do něčeho pustí s tím, jak malé děti. Mně to přijde jako nedospělci. Jako vždycky člověk, když cokoliv dělá, tak musí vědět, že také tam budou nějaké následky, že to na každou akci je reakce. Tomio, co ty říkáš na ten bláznivý Green Deal, který vlastně všude, kam se podíváme, tak to na nás vybavne, hrozí nám to. No tak já myslím, že to pocitujeme všichni a mluvíme o tom stále, to zná, tím řešením bude skutečně prostě změna té vlády, v první řadě změna politiky EU. A cítíme to všichni na svý peněženkách, protože teplo, že jo? Tak, když máte vytápění, tak je to dražší přesně o ty emisní povolenky pro ty teplárny, že jo, tam se to prostě prodražuje, když natankujete benzín, tak ho máte dražší kvůli Green Dealu, že jo, přimíchávají se tam ty směsi. Když... Uhlíková stopa. No prostě, když platíte účtenku za energie, máte tam poplatek OZE za obnovitelné zdroje energie, který platíme úplně jako užiteční idioti, prostě solárním baronům, miliardářům do kapsy. Prostě každá oblast kvůli Green Dealu, je to jeden z důvodů, proč jsou všeobecně drahé potraviny, jo, protože samozřejmě ta výroba se neskutečně prodražuje postupně. No a výsledkem je ten, že tahle ta neuvážená politika, protože určitě se shodneme na tom, že všichni chceme ochranu přírody. Ale ta ochrana přírody je na základě toho Green Dealu Evropské unie špatně promyšlená. Ano. To znamená v podstatě likvidační pro člověka jako takovýho postupně a pro konkurenceschopnost Evropy. Protože dnes už se o tom mluví zase opožděně, ujel vlak Evropě, že Evropa se stává úplně nekonkurenceschopnou.
konečně se probrali, ale už je to pozdě, tak se probrali německý podniky velký, který zjistili, který už na rovinu říkají, že ta zelená politika, protože tam to právě razí ten Habeck, že jo, to je ten ministr hospodářství z těch zelených, který úplně zničili teďka německý průmysl, německou ekonomiku, protože oni už nemají kde brát energii, samozřejmě, jo, výrobky německý přestali být konkurenceschopný. Do toho, když slyším tady bláznivýho Fialu a Pekarovou a Rakušana a další, který mluví o tom, jak je nebezpečí Čína, to, že zároveň se přijmul Green Deal a teďka si uvědomte, že Čína ta žádný Green Deal nemá, emisní povolenky v Americe, v Číně jsou za zlomek těch evropských, no, takže oni mají prostě mnohem levnější energie, mnohem tím pádem levnější výrobky, konkurence se schopnější. No a Evropská unie největší prostě úplně, že kocourkov je, když dám příklad, tak jsou ty auta, protože Evropská unie přijme Green Deal, měla to být výzva pro evropské podniky. Nakonec se ukáže, že ti, kteří mají vlastně nejlevnější technologie na ty elektroauta, jsou Číňani, jo, jako který teďka začali importovat prostě svoje auta do Evropy právě na základě toho evropského Green Dealu, který měl být výzvou, a teď se chtějí, a teďka chtějí dát cla na dovoz čínských automobilů, aby se tolik neprodávali. No to je opravdu, to spěje jenom k ekonomickému zániku. No. Jako, že tohle to nikam nepovede, to znamená potřeba ukončit nesmyslný Green Deal, ukončit to a úplně to přerodit, že problém je, když vidíte nový složení Evropské komise, že je tam znova Ursula von der Leyen, tak bohužel se to neukončí a skutečně to spěje k tragédii, spěje to k tomu, k čemu dospěl bývalý východní blok, k čemu dospělo prostě, když to bylo z Hitlera Německo, v čem dospěla Římská říše, válka prostě, rozpad, zmár prostě, úpadek, že jo? Jo, protože prostě ty lidi si absolutně, tohleto vedení jsou už tak arrogantní všichni a tak elitářský, že si vůbec neuvědomují realitu, ale odnese to běžný člověk. Bohužel tak já to upozorňuji celou dobu. No a vždycky říkali, že jsem populista a že jsem proti Unii, že je to hloupost. A teďka dokonce ještě úplně jako manipulativně to bym Goebbels zatleskal, říkají, že kdo je proti Unii, že je protievropský, což je přeci přesně opak. Kdo je proti této politice Evropské unie celkově proti té migrační, tak je naopak přeci proevropský. Je to přesně naopak. Ti, co prosazují tuto politiku, tyhleti eurohujeři, tak jsou naopak protievropští. Teď oni dělají věci k zániku Evropy. No oni říkají, že jsou proruský dokonce, že jo? No, no, tak... no to říkají právě o těch, kteří nesouhlasí s politikou EU. Ano, takže opravdu to je úplně Goebbelsovský styl propagandy. A to je opravdu začátek konce. Prostě i taková ta dekadence společenská, jo, to máte tyhle ty, jako miliardy se vynakládají na nějaký politický neziskovky, který tady razí úplně agendu gendera, takovýhle prostě nesmysly úplný a LGBTQX, nebo jak, co to tam je všechny za zkratky. Místo, aby jsme podporovali prostě rodiny s dětma, který potom udrží se díky tomu důchodový systém průběžnej, jo, aby to byl příklad pro nějaký řádný život, jo, ale prostě to je opravdu ta dekadence, to si úplně si tleskej, já jsem viděl i videa na tohleto, jak ti arabští imámové úplně z toho mají radost, těch svých přednášek, jak Evropa je dekadentní, jak nás převálcujou. Ano. No to je opravdu hrůza. Takhle, když si vzpomenu touhletou dekadentní společností a tímhletím způsobem byl zánik Říma mimochodem minulosti. Tak, máme tady telefon, ale tady vezmu, no. Moment. Ano. Doufám, že bude fungovat. Snad to půjde, slyšíme se, halo, halo. Tak doufejme, že ano, ale jestli teda zase tady nemáme nějaký problém, slyšíme se? To je divný, tak nějak nám to tady nefunguje. Tak já nevím, no. Zase se nám tady objevuje nějaká chyba tady po dlouhé době, nevím proč. Martin se teď podívá na tu techniku a já se zeptám Tomi a ještě se vrátím k té elektromobilitě. Prosím tě, když teda chtějí Číně zabránit, aby sem dovážela elektroauta, je chtějí zabránit, když Čína koupila Volvo a v podstatě vyrábí ty auta tady v Evropě. A to není jenom Volvo, protože je toho víc. Protože při návštěvě teďka nedávné čínského prezidenta Maďarsku, mimochodem taky v Srbsku,
tak tam přeci uzavřeli tu smlouvu na, bude tady postavena největší továrna v Evropě na výrobu čínských elektromobilů. A oni se tím pádem dostali do Evropské unie Číňani, takže úplně logicky nelze potom uvalovat clo na výrobky vyrobené v Maďarsku. Ano, tak, slyšíme se. Výborně, ano. Došlo ke spojení. Tak, povídejte. Dobrý večer. Povídejte. Můžete Dobrý se večer, zeptat. Slyšíte mě? Jsem no, slyšíme, sebe vysílání. Ano, výborně, ano. Slyšíme. Dobrý večer, tady posluchačka ze severních Čech. Myslím si, že jsem jedna z mnoha lidí, kteří na tento pořad čekali právě kvůli vyjádření pana Okamury k tomu, co jsme zaznamenali, že právě do nastávajících parlamentních voleb půjdou vlastně samostatně. Docela mě to zarazilo, protože si myslím, že ta koalice, která byla pro krajské volby, kde se v některých těch krajích účastnili hnutí pro a svobodní, byla úspěšná. Tak mě to zarazilo, ale podle vyjádření pana Okamury, co jsem slyšela, tak je to myšlený trošku jinak. Jenom jsem se chtěla zeptat, prosím vás pěkně, prakticky by to vypadalo jak? Bude kandidátka do parlamentních voleb strany pro a na této kandidátce bude například pan XY, který bude nominovaný stranou SPD a bude to člen pro nebo to bude člen strany svobodných. Takhle nějak prakticky by to mělo vypadat a pak jsem se chtěla zeptat, a nebude to teda narážet na nějaký problémy, že víceméně se může dál říct, no ale ona, je to skrytá koalice, tak jestli se k tomu pan Okamura může vyjádřit. No tak... Děkuju moc. Taky děkujeme za dotaz a poslouchejte odpověď. Ano. Děkuji. No tak samozřejmě znova zdůrazním, že už jsem to říkal v první části pořadu, že záleží taky na těch ostatních stranách, protože když vám my spolupracovat chceme, ale když řeknu trošku jednu věc na úvod, tak třeba když se podíváme na preference, tak třeba SPD mělo, já nevím, 11%, dneska nám dali 7%, jindy nám dali teďka tuším 8%, zase 8,5%. No a ti ostatní strany buď mají prostě kolem 1,5% třeba, nebo takhle. Takže v tomhletom poměru bychom měli samozřejmě uvažovat, takže v okamžiku, když to přeženu, tak asi těžko bude možná dohoda, když nám nějaká z těchto menších stran, ale tak to není, my jsme se už pobavili a nikdo takové věci neříká, ale dávám jenom jako hypotetický příklad, abyste věděli, kdyby třeba řekla nějaká z menších stran, tak ta kandidátka se musí být pod stranou, pod tímto názvem, nikoli v SPD, a budou na názvu téhleté strany, třeba nějaké té menší, kandidovat zástupci SPD. Tak do toho bych nešel. A řeknu vám proč. Kdy ty preference má SPD, ty přes 5%. Takže musíte přeci ukázat tomu voličovi, že ta strana je volitelná a že má přes 5, a aby volič věděl, že ten hlas nepropadne. Jo, že to bychom opakovali Senát před třema rokama, ale znovu říkám, toto je vyjasněno už mezi námi, tak jenom to jako říkám, že vy jste říkala kandidátka pro a na té kandidátce pro, že by měl být zástupce SPD. To je to, o tom ani nikdo nehovořil, ani to nenapadlo kolegy, protože těžko může se jmenovat kandidátka, když má mít jeden název z hlediska té uzavírací klauzule po straně, která má 1% preference nebo 1,5%. Jo? Takže to nemá logiku, to by jako zmátlo voliče. Ale vy jste to myslela jako tak, jak jsem to říkal já zajisté. A aby to nebylo napaditelný. Z tohoto pohledu. A další věc je, samozřejmě, ale opět, jo, my jsme se zatím bavili tak a nikdo nic takového navrhoval. Teď si vemte, že třeba bude kandidátní listina, že nám někdo řekne, třeba kdyby to bylo znova taková diskuze, vůbec ani nikdo neotevřel, a tak řeknu hypotetickou situaci, že třeba na kandidáce je plácnu třeba 30 lidí, ono jich tam teda musí být víc mnohem, a každý řekne, tak každý tam chceme mít z těch stran, nebo 40 lidí, 10, 10, 10, 10. No tak to opět nejde, protože když nejvíc voličů má SPD, tak tam musí být nejvíce zastoupeno SPD, logicky, aby jsme ty voliče, samozřejmě přitáhli, aby přišli k těm volbám, že jo? Takže to není o SPD nebo o někom jiným. Takže to jenom říkám na úvod, že samozřejmě musí být i v tomto pochopení z těch druhých stran, které musím říct, že v tuto chvíli je. Takže možná jsem zabředl příliš do detailů, ale jenom,
aby jsme si řekli nějaká základní pravidla. A co týče toho napadnutí, tak to napadnout nelze, protože v případě, že by to byla kandidátka pod jednou stranou a logicky by to mělo být pod tou, která má ty preference přes 5%, že ty zbylé strany by se tam samostatně nedostaly, že jo, to vidíme z těch preferencí, aby 5% nepřekročili, takže to nemá ani smysl uvažovat, tak to napadnutelné není. Jo? On ten mechanismus jde udělat tak, že se to bude jmenovat SPD, což jako už jsme si vysvětlili, že to není nějaká sebestřednost, ale je to praktická nutnost přímo, aby byla jistota toho zvolení. A na tu kandidátku SPD, když se dá, pakliže bychom se tak dohodli, že třeba bude na nějakém místě, bude kandidát ten a ten a v závorce má třeba Trikolora. V závorce má, pakliže členem Trikolory, tak Trikolora. V závorce má třeba pro, v závorce má Svobodní. Ano. Jo, tak to napadnutelné není, je to úplně normální. Takhle normální, je to úplně standardní věc souladu se zákonem. Jo, takže jako ta kandidátka jako celek se tentokrát už to ve sněmovní volbách, jak jsem řekl, tak se to nemůže jmenovat koalice ta a ta, protože pak může, ale pak musíte splnit ten volební výsledek přes 8% případě dvojkoalice a přes 11% případě trojkoalice a více. Jo, což je samozřejmě by bylo z hlediska SPD velmi riskantní, že jo? Protože my víme, že samostatně se tam dostaneme podle všeho. Samozřejmě volič rozhodne. A teď si vemte, že bychom i my riskovali, že když to bude trojkoalice, že dostaneme přes že když nedostaneme přes 11%, tak vlastně bychom se nedostali vůbec jako to uskupení. A vlastně to bychom otevřeli dveře i Fialově vládní pětikoalici. Pozor. Jo, jako, protože kdyby propadlo 8 nebo 11% hlasů, třeba 7,99 výsledek, nebo trojkoalice 10,99, tak vlastně propadne 11% hlasů. Aniž se dostane ten subjekt do té sněmovny. A všechno se to přepočítá potom hnutí ANO a třeba koalici Spolu. No to by byla katastrofa. No, takže, to je riziko opravdu No, takže ptali jste se na ty praktické věci. Paní posluchačka se velice správně psala. Děkuju za ten podrobnější dotaz, abych to vysvětlil. Takže i z těchto důvodů v podstatě nepřipadá. A ani o tom, já jsem se už se všemi třemi předsedy setkal, v případě Svobodných s prvním místopředsedou, protože pan Vondráček mi bylo řečeno, že rezignoval. Takže teďka vede SP, vede Svobodný, první místopředseda, což je pan doktor Havrda, úplně v pohodě člověk, stal se zastupitelem na naší společné kandidátce za Hradec Králové, takže lékař, jo, ortoped, ale já jsem jenom chtěl říct, že jo, a je s ním debata velice dobrá, to znamená, známe se samozřejmě, to znamená, nikoho to ani napadlo právě, protože oni už v té politice jsou, takže všichni tomu rozumí, jak paní Majerová, tak pan Reichelt, tak pan doktor Havrda, že vlastně je tam pro ty sněmovny platí jiný zákon. Takže v podstatě to, že by to měla být koalice, pojmenovaná oficiálně jako koalice, to v podstatě opravdu je velice riskantní, ale je to riskantní pro SPD, že jo? To je pro nás vlastně přímo nepřijatelný, bych řekl, jo? Protože my bychom se samostatně dostali do té sněmovny, ale kdybychom takhle to poskládali, tak se nemusíme dostat do sněmovny, že? Takže to by neprošlo ani v SPD, ale znova říkám, ani u těchto tří menších partnerů ta úvaha vůbec takhle nebyla, protože jim to všechno jasný, protože se té politice věnují, takže jim přesně jasný, jaký platí zákon. To znamená, takto zatím po první schůzce jsme o tom mluvili, ale on si to každý musí nechat projednat ve členský základně, i my jako SPD, jako jo, my jsme to taky neprobrali, my teprve budeme mít celostátní grémium, bude svolaný teprve na závěr listopadu, protože nás je přes 10 tisíc, takže to vždycky chvíli trvá, je nás hodně, probíhají teďka krajské konference, budou probíhat do poloviny listopadu, takže u nás to bude mít proces a aby řekl nějaký horizont, jo, protože to vás určitě teda, jak to tak koukám na to, celá oprávněně vás to zajímá, jsem za to rád, tak jsme si řekli, že bychom to měli někdy do jara, že máme čas několik měsíců, protože bylo řečeno, že si to musí probrat i v té členské základně, i tíhle ty tři strany, takže protože každý, že jo, to nemůže, my taky chceme, aby v případě, že by ta dohoda byla, aby to bylo stabilní řešení, to znamená, je to potřeba probrat i s členskou základnou, někdo jí má větší, někdo menší, u nás, jak říkám, nás je přes 10 tisíc, my jsme velká strana, takže to samozřejmě chvíli trvá, aby s tím bys museli všichni souhlasit, ale znova říkám, ta schůzka byla jenom jedna zatím, protože všichni jsou samozřejmě vytíženi z různých důvodů, takže zase bude následovat další schůzka. Určitě teďka jsme si řekli, že by oni si taky měli probrat v té členské základně a v rámci těch svých strán, jakým způsobem to vidí oni, ale na úroveň předsedů těch strán ta vůle je. Jako ta vůle spolupracovat je.
Jo, takže to si no, myslím... No, já bych to ještě doplnil jednu věc. Kdyby SPD byla sluníčková strana, tak prostě bude v televizi od rána do večera vychvalována horem dolem, tak samozřejmě a měla x dalších sluníčkových stran, tak může udělat třeba koalici, kde bude 10 stran a dostane se tam, ale protože to je vlastenecká strana, tak prostě tyhle ty možnosti nemáte, prezentace a tudíž je ten výsledek, že jo, jako v té koalici velmi nejistý, že? A hlavně ještě to potom zmanipulujou. No, ano. No, tady z tohoto pohledu máte úplnou pravdu, že samozřejmě ten mainstream nám moc nakloněn není. Jsem rád, že v poslední době cítím, že aspoň ta televize Prima teda, že nám dává, CNN Prima nám dává větší prostor, takže tam teďka je ta, tam se můžeme jako vyjádřit, byť by teda neustále skákali do řeči, ale aspoň něco jsme zvyklí, no, na, jsme zvyklí na horší situace, kdy jsme zváni vůbec, ale my v každém případě budeme bojovat. Ale mluví se, jo, o vás a to je důležité. No tak, hlavně mě teda pobavilo, jak udělali čistku na televizi Barrandov, že se zbavili pana Soukupa, takže už tam nebudou žádné dezolátní názory. To je opravdu jako takový, mě to taky jako přijde, jo. Já do té ekonomiky, já bych to nerád komentoval, ale já jako nevím, jaká byla situace ekonomická na televizi no, Barrandov. No, oni to tam říkali nějakým způsobem, ale důležitý je, že vlastně ta televize už je teďka sluníčková. Ale v každém případě ještě to, co jsem chtěl říct je, když se teda bavíte o té scéně naší, nebo o té scéně kolem té politiky, politických stran, té politické scéně, tak teda předsedkyní socdem no, se stala paní Maláčová, kterou já znám z minulého volebního období ze sněmovny. No většího eurohujera jsem snad ještě nezažil. To je úplně, to je strana paní Maláčová, vzpomeňte na ní, tak to je program opravdu, to je prostě rovná se Bohuslav Sobotka, rovná se v podstatě TOP 09 a Piráti. To je úplně... takto zaměřená strana, prostě paní Maláčová je promigrační, prounijní, pro Green Deal, pro všechno prostě, jo, jako vždyť oni pro všechno proto hlasovali, inkluze ve školství, všechno, to je vlastně... To je potřeba, aby si to je vlastně ten, řekl bych, z mého pohledu nejhorší úplně programový prototyp, který je úplně totální protiklad SPD, jo, jako a já jsem teda zvědavej, když jsem slyšel, že taky, když si na ní vzpomeňme, vzpomeňme si v minulém volebním období, právě paní Maláčová byl ten člověk, kvůli kterému vlastně jeden z důvodů, proč propadla ČSSD u voleb minule. Protože byla tak, ty její názory byly nepřijatelný. Mm-hmm. Všechno politické neziskovky, že jo, jo, jako všechno, prostě tyhle ty nejhorší výplody prostě té bruselské byrokracie. A teď, teď se mluví o tom, a mluvili o tom, že se bude spojovat s paní Konečnou, no, s KSČM v rámci Stačilo. No tak to jsem teda zvědavej, co teda bude paní Konečná prosazovat a jak s paní Maláčovou. Protože paní Konečná je v europarlamentu, to znamená kandidovat předpokládám nebude do sněmovny. To znamená, to uchopí paní Maláčová. No tak to teda si vzpomeňte na Bohuslava Sobotku a podobně. To je nejhorší výplod prostě neomarxismu a liberální vlastně prounijní vlastně směru. Takže to je, to nemá teda s vlastenectvím ani s, vůbec nic společného. Vůbec nic společného. Vzpomeňte, že se jí přezdívkalo dávkomat, nebo jak se jí to přezdívalo. To, no, no prostě takhle, jo, jako prostě na všechno jenom vyšší daně, dávky, no paní Maláčová byl jeden z lidí, který zásadně byl proti našemu zákonu, proti zneužívání dávek nepřizpůsobivými mimochodem, jo, no to teda jako tohle spojení s KSČM se stačilo, to si myslím, že může jenom tedy tomu stačilo uškodit, teda upřímně, jo, protože politik paní Maláčové, omlouvám se, že o tom mluvím, ale já když jsem to viděl, sám jsem politicky zvědavý na to, spojení s socdem paní Maláčová a KSČM a stačilo to teda nevěstí vůbec nic dobrýho, teda proto stačilo vám řeknu. To by, no. Ano, my máme telefon. Jo, to, teda. To by byla sebevražda, pro stačilo. Tak, máme telefon, hezký večer, Svobodné rádio. Dobrý večer. Dobrý večer, teď to máš vystočený, dobrý večer, pane Okamura a Svobodné rádio. Dobrý den. Prosím vás, chci se zeptat, půjde ještě něco udělat s tím zákonem nebo vládním nařízením ohledně zálohování petflašek a plechovek, nebo už je to ztracená věc? No, ono to odsouhlasila vláda, má to jít do sněmovny. Ano. Jo, a to teďka bude velký samozřejmě souboj, jo, protože je to opravdu, ty hlasy jsou promíchaný pro a proti. Jo, my teda, protože samozřejmě je tady řada lidí, pozor, ale i z řad našich voličů, kteří jako naši voliči zdaleka nejsou na jedné straně v tomto případě. My jsme o tom se Soňou diskutovali i před pořadem, musím říct. No. A
My si to teda musíme podrobně jako probrat, zanalizovat, protože tam můžou být velice zásadní pozměňovací návrhy, protože ne úplně všichni jsou ve vládní koalici, taky nejsou úplně jednotní. Jo, takže to bude ještě složitý jako diskuze nad tím, protože část i našich voličů říká, mimochodem, jo, část i našich voličů říká, že je dobrý zálohovat ty petlahve, jo, a já to vím ze svého okolí, říká zálohovat, protože prostě teďka se z toho, teď se to odveze někam na skládku a už, toho ne, už se to znova potom neplní a prostě stojí, je to tak správně. Ale část našich voličů logicky zase, protože jsou trošku, řekl bych, konzervativně zaměřenější v těchto věcech, tak zase vidí prostě ty problémy typu, že se to, že to prostě přijde se zdražení, odráží se na spotřebiteli, samozřejmě problémy, hlavně malý prodejny přes 50 metrů, tak to samozřejmě s tím problémy mít budou, protože jako mají pronajatý prostě obchůdky a podobně a teďka si myslíte, že musíte vyčlenit ve skladu nějaký prostor, kde budete zálohovat, skladovat špinavý lahve. Je to další agenda samozřejmě. Je pravdou i to, co říkají města a obce, jo, jako to, že teďka ten systém je prostě zaběhlý na ten stávající systém a je funkční a teď do toho přijde úplně něco novýho mimo tento systém, takže to budou velký náklady. No, to, že to v konečném důsledku zaplatí spotřebitel je zcela zřejmý, protože ty obchodníci a ty výrobci ty to určitě nebudou dotovat ze svýho, no tak to už si můžeme říct teď, že ne, jo, že to nebudou dotovat. To, že to zálohování tlačili samozřejmě ty velký výrobci těch nealkoholických nápojů nebo těch nápojů, to je taky pravda. My jsme měli ve sněmovně, já jsem předsedou petičního výboru, tak jsme projednávali v loni velkou petici, kterou iniciovala Matonka, ale pod tu petici se podepsalo teda desítky tisíc občanů, která byla proto zálohování. Takže opravdu děkuju, že se na to ptáte. Není to vůbec jednoduchá problematika. A musím říct, že ani není shoda, že voliči vládní koalice všichni jsou pro, přestože to vláda schválila, pozor, vláda to schválila, půjde to do sněmovny. A ani není shoda na tom, že by všichni jakoby voliči opozice byli proti, jo. Takže to je téma skrz politický spektrum. Takže znovu říkám, já prostě si na to necháme udělat další analýzy, všechno a my všichni musíme najít nějakou ve sněmovně, se o tom bude diskutovat. A znova říkám, ta diskuze probíhá ve všech, i v těch vládních stranách, takže uvidíme, jo, jakým způsobem vůbec. Já si myslím, že tam bude potřeba, zásadní bude postoj hnutí ANO teda v tomhletom, protože v okamžiku, že vládní koalice není úplně ve shodě, byť to prošlo, ale dva ministři nehlasovali pro, se zdrželi, že jo, teda za STAN konkrétně, že jsou právě pod tlakem těch měst a obcí, že jo, v tomto případě, takže uvidíme, uvidíme, no. No, já si myslím, že čekat něco dobrého od korporací, které na to tlačí, tak určitě tak to je varovný prst, jinak tady je skutečně zavedený český systém, který funguje. Vemte si to, když se budou ty lahve, když se koupíte, tak jednorázově ty obchodníci, hlavně korporace, které to mají ve větším množství, tak vydělají okamžitě prostě obrovské peníze a otázkou je, kdo co pak vrátí a jestli to půjde vůbec. A další věc je ta, že se budou vozit ty prázdné láhve, bude se vozit vzduch. Jo, což teda jako z ekonomického hlediska je totální nesmysl. Navíc o finanční příspěvek přijdou obce, protože tím, že je ten systém zavedený a že to odpadové hospodářství funguje a je to dokonce i dotované, takže likvidovat se to bude stejným způsobem, akorát to budou likvidovat tímto způsobem, jak se to likviduje korporace, přitom vydělají peníze. Co se týká toho, že se to dá recyklovat, jde hlavně ovíčka, která tam právě také z toho důvodu jsou pevně přidělaná. Jo, to bylo vlastně rozhodnutí Evropské unie a komu jde na ruku Evropská unie, Evropská komise, Lejnová konkrétně, no korporacím, takže vůbec to nebude nic pro naše občany, bude to prostě vejvar pro korporace a jako ano, dá se o tom diskutovat, někde je to zavedené, tady něco funguje a když něco funguje, važme si toho.
A ještě vám řeknu i k tomu, že se psaly petice. Ano, petice se... Kdyby se vypsala v začátcích pandemie petice za očkování, věřte tomu, že by to také podepsala spousta lidí. Jasně, jasně. Ne, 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 petice to není jako úplně směrodatný, nicméně já to jenom říkám. Říkal jsem to v souvislosti, že ty názory jsou opravdu, opravdu pro a proti. A správně si zmínila, že ten tlak je z Evropské unie na to. Máme tady telefon. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer, až je Tomáš jednou, Tomáš z Vysočiny. Ano. Já ohledně těch petek, protože já se nechtěl zdržovat moc na telefonu a chtěl jsem jenom doříct to, že minister životního prostředí sám řekl, že vlastně my už dneska vytřídíme 8 z 10 petek flašek. Takže to by my jsme pet flašky už do toho 2027, myslím, že to je ten limit, nebo 26, udělali. Těch 9, to je potřeba z Evropské unie, a takže jde jenom o plechovky a plechovky u nás vlastně, plech na plechovky se vůbec u nás nedá licovat, u nás se udělá jenom těch plechovek sebraných ingot, maximálně odleje, jinak to bude muset někam, myslím, že do Srbska nebo do Chorvatska vozit ten ingot, aby se to udělá plech a u nás vylisovala plechovka. Takže ta jejich cirkulární ekonomika je úplně postavená na hlavu. Ano, já vám děkuju za váš názor. Ne, no opravdu, jako co týče té ekonomiky a tohle, co vy říkáte, tak ten pohled je v podstatě úplně jasný, že jo, to je samozřejmě pravda, no. Takže teď to bude složitá debata, no a tak uvidíme, jak to celý dopadne. No ale jako to, že to odnese spotřebitel, to je zcela zřejmé, co týče ekonomiky. Takhle ekonomicky je to jasný, že jo. Ekonomicky, že to není přínos, je podle mého názoru jasný. Teď je ten druhý pohled řady občanů, je ta, řekl bych, zálohování, ochrana životního prostředí. Prostě to je přesně ten druhý pohled, jo. A je potřeba ale vždycky uvažovat, že já jsem přesvědčen o tom, že země koule je prostě pro nás, co tady žijeme, a ne prostě, aby byly dobrý podmínky k žití, a jsou to zvířata nebo lidi, a v okamžiku, že si sami že z toho přestane být místo na žití. Ale to mi je ten opačný extrém, jo, protože takový ty ekoaktivisti si myslí, že prostor na žití musí být tak, že prostě my se budeme úplně ve všem se přizpůsobíme naše životy nějakým jejím ideologiím. Opačný pohled je zase ten, že prostě máme žít tak, aby se nám tady žilo prostě dobře, komfortně, a že je to prostě místo pro žití, že jo, takže a teď se hledá ta rovnováha mezi tím. Já teda pravda patřím spíš těm konzervativnějším lidem, to znamená, že prostě uvažuji tím zdravým rozumem, jo, to znamená, nejsem aktivista, aby jsme si tady prostě ten život nějak příjemně užili. Určitě. A bez samozřejmě nějakého obtěžování, bez nějakého excesu, bez nějakého ničení zásadně životní přírody. A experimentů. Ale prostě k životu patří, když to já hodně zjednuším, jo, tak k životu patří dát si skleničku jiná i piva. Takže k životu patří prostě, nevím, jo, si někde zaskotačit s prominutím, jo, nebo prostě i radosti, radosti, starosti, včetně neřestí, k tomu patří. Takže tohle je můj názor, že jinak už by to nebyl život, už by to nebyl člověk a už bychom byli stroje bezcitný a potom bychom, proto já taky nejsem pro ty, já nevím, všemožný kontroly a aby všechno bylo pod kontrolou digitálně, jako v tom, že myslím, jako ty naše životy, jo. Jo, jak se teďka snaží Evropská unie všechno prostě nám dávat nějakou identitu a zrušit platby hotovosti, jo, aby byla kontrola nad vším, co prostě děláme a co neděláme, jo. Prostě to je svět, ve kterém já jsem nevyrostl a já bych zachoval rád prostě ten normální život se selským rozumem. Zákony na něco, lidé mají být vychováni k tomu, aby se nějakým způsobem, aby tady nežili pro zákony, ale aby se ty zákony byly pro nás, jo? No, a ne my pro zákony. Že? Proč se pořád vyrábí zákony? Protože v právním státě, co není zakázáno zákonem, je povoleno. A proto se bude šněrovat zákony od nevidím do nevidím. No ne, ne, to takhle teďka je právě. No, je to, no tak, to je úplně neuvěřitelné, co tady je. Ano, dělají pak jsme tady nesprávě. Měli dotaz ohledně zase toho zveřejnění toho seznamu těch dezinformačních webů. Vyšlo to i na parlamentních listech, no tak já myslím, to jsem nečetl, ale... že to vlastně bude furt, to vlastně byly nějaké neziskovky a tohleto, no, ale to pojede furt pořád, jo, takže... Vás, to je prostě
pořád něco. Já znovu říkám, já jsem byl dneska zase na tom výslechu na policii kvůli těm našim plakátům, jak podal Pospíšila ta Romea, Pospíšil z TOP 09, zoufale to tady podávali na nás, jak jsme proti tomu migračnímu paktu. Já jsem na té policii říkal, kam jsme se to dostali, že člověk perzekovaný za politice, za legitimní politický názory. My to samozřejmě nevzdáme a budeme bojovat a doufám, že dostaneme podporu voličů ve volbách. Protože jako to, že bojujete proti migračnímu paktu, proti nelegální migraci a kvůli tomu vás vysílá policie na pokyn státního zastupitelství, tak to znamená, člověk bojuje proti nelegální věci. Jo, proti migrační pakty, legalizace nelegální migrace, že jo. Tak to, kam jsme to dneska dopracovali s tou Evropskou unií a s touhletou vládou a vůbec, no to vám řeknu, to je teda, takhle já bych musel říct teďka už prostý slovo, ale já vám řeknu, kam jsme se to dopracovali, že se bojíme říct názory, ale legitimní, ne názor, že bychom někoho chtěli zabíjet nebo něco dělat proti, jako proti zákonu, jenom za politický legitimní názor. Ano. Jsou dneska lidi prezekovaní, šikanovaní, umlčovaní, no tohle neskončí dobře. No. A proto my máme názor Svoboda SPD, protože ta svoboda je skutečně velice důležitá hodnota. Ono by bylo dobré možná policistům vytisknout pár článků. Ale ty policisti za to nemůžou v tomhle případě. Ne, oni ti policisti za to nemůžou, jasný. Protože já ty policisty znám, protože na tomhle tom oddělení extremismu. Oni musí konat. No. Ne, já vám chci říct, ano, to je pravda, ale já jsem vám chtěl říct jinou věc. Tady na tom oddělení extremismu, který to má na starosti, já jsem totiž ve zvláštní pozici. Já ji znám léta z jiného důvodu, že ve většině případů já jsem tam v roli poškozenýho, když mi vyhrožují smrtí. A oni odvádí, musím říct, dobrou práci, protože řadu pachatelů chytli. Jo, i když mě vydírali minulým roce, zase někdo tak ho chytli druhý den. Když útočili na můj dům, tak taky několik pachatelů viděli. Pochytali. Jo, jako, takže oni, a to je to stejné oddělení extrémismu, takže já jsem tam ve většině případů jako oběť totiž. Jo. Ale občas se stane, nevím, třeba z 10 případů jeden, jo, možná ještě míň, tak se stane, že na mě právě dají ty sluníčkáři trestní oznámení, třeba ty exponenti Fialovy vládní pětikoalice, jako teďka Pospíšil z TOP 09, a státní zástupce dá pokyn policistům, aby mě vyšetřovali za něco. Takže já jsem tam vlastně jediná osoba, která je tam prostě, nejenom, že jsem častěji jako oběť na tom oddělení, ale dokonce jsem tam opravdu i v té pozici, jo. A samozřejmě ve finále to, co vždycky na mě dají ty trestní oznámení, tyhle ty politický odpůrci naši, tak to hodí vždycky ve finále, to skončí v koši všechno. Jako, protože já vždycky jenom titulek v médiích na Okamuru trestní oznámení, to může podat kdokoliv, na kohokoliv, jo, aby nás co nejvíc poškodili, ale my se nebojíme, je to prostě součást. Podívejte se, jak byla kriminalizovaná Marine Le Pen, Geert Wilders, Matteo Salvini. Všichni drželi linii, já ji budu držet taky a nakonec prostě zvítězíme a uspějeme. Matteo Salvini, ten je vlastně stále. Já jenom bych doplnil, když mluví o té nenávisti, tak je potřeba si otevřít Seznam zprávy a tam během několika měsíců vyšlo x článků, jak se děvčata v Německu bojí chodit vlastně normálně oblečené, že chodí zahalené, kolik je tam znásilnění a tak dále. Různé články i ze zahraničí, takže jaká je to takzvaná ta domnělá nenávist, nebo tohleto, nebo když na mainstreamu, na vašich Seznam zprávách vycházejí tyhle ty články, které popisují, co se děje prostě v Německu a i v celé Evropě. Německu. Takže co, jaká nenávist? No. Když i mainstream ukazuje občas tu pravdu. No, ještě na závěr, teda, že já vím, že už musíme končit, tak když jste zmínil Německo, ano. Tak jak známo, tak naší partnerskou stranou je německé AfD, získalo 30% teďka v Sasku. Já jsem byl v Sasku byl za poslední týden dvakrát. My máme opravdu navázaný velice dobrý pracovní vztahy. A zase je to přesně tak. Vzpomeňte, jak jsou politici AfD a sympatizanti AfD prezekovaní tím mainstreamem v Německu. Ano. Jo. Napadaný, a podobně, jo. Dokonce dítě politika AfD bylo vyhozený ze střední školy, jak víte, že jo, za to, že má tatínka politika AfD. No šílený, co se tam děje, ale vidíte, AfD neustoupilo,
AFD linii, 30% v saských volbách, prostě skvělý výsledek, moc jim držím palce, protože já když jsem přijížděl teďka hranici, jak jsou tam ty kontroly do těch drážen, teďka když jsem tam přijížděl v sobotu, tak já jsem právě se tam bavím vždycky s těma pohraničníkama, že to jsou všechno mladí kluci, tam z okolní vesnic, prostě já nevím, tam jsou extrémně mladí ty pohraničníci, to je prostě 20 let mi připadá všichni. Tam posta- a já jsem říkal, jak fandím AFD a že se já to nestydím. A já jsem říkal, no víte, my v Čechách, jako já teda, jo, já vám fandím tý AFD, ať to tady vyhrajou, protože my se bojíme těch migrantů. A kvůli těm vy tady stojíte, co? Říkal, no my tady stojíme kvůli nim, tak taky jsme se, jako oni nesmí moc mluvit, ale to východní Německo, proč o něm mluvím, jo? To je nám velice blízký uvažováním. Ono totiž to, oni vyrostli ve stejném prostředí jako my. Já když se bavím s těma východněmeckýma politikama AFD, nebo s těma mladýma, co jsou v AFD, teď oni teďka před 14 dny byli u nás ve sněmovně skupina 30 lidí. Oni jsou prostě z té z Budyšína, prostě z toho Cvikova a takhle, prostě to je těsně za hranicí. Uh-huh. Velice dobře si s nima rozumíte, protože oni jsou vychovaní ve stejných rodinách jako my, jejich rodiče prostě, ale i oni sami v tom našem věku vlastně vystudovali, měli stejný základní školy, stejný střední školy ve stejné atmosféře, vlastně bezpečná země bez nějakých prostě nepřizpůsobivých lidí. Proto právě a oni mi, jo, a já jsem právě říkala, jak se to povedlo tomu AFD, že přestože celý mainstream i německý celostátní televize jsou proti vám. A jak to, že v tom východě Německu vy to takhle vidíte správně? A on říkal, no, protože nás vychovali, nám to říkali rodiče, že to byla mladý AFD za náma přijelo. Nám to vysvětlují rodiče a podobně, a jak my jsme z toho východní Německa, tak my jsme se za toho komunismu naučili rozlišovat to, co vidíme v televizi, a to, co si máme myslet, že si vlastně máme mít kritické myšlení a zapřemýšlet nad tím. Na tom západě, v západní Německu, oni co vidějí v televizi, tak to je rovnítko, ale my nás ten režim naučil takhle. Proto ty východní Němci, no, oni jsou nám velice blízký. Pozor. Určitě, ale hlavně ty mladý, jak no, říkáš. Ale i s těma staršíma, i s toho AFD, hrozně dobře si s těma východními Němcema ve skutečnosti rozumíte. Ano, zkuste si s nimi, třeba až pojete do Drážďan trošku, jestli se vám podaří se s někým zblížit více, a díky tomu AFD mám samozřejmě kontaktu hodně. Jak vy si s nima úplně, vy jste schopný si s nima za 15 minut už dát pivo a povídat si o tom, jak to bylo mládí a o tom a o tom a o rodině, což se západním Němcem úplně nejde, jo. Já tam taky zadu přátel, ale jsou chladnější mnohem, ano, jsou jiní, oni jsou špatní, ale jsou prostě jiní. Ale s tím východním Němcem je to hrozně blízký, jo. To znamená, jenom říkám, že ty zkušenosti jsou velice zajímavý a velice inspirativní. Mimochodem i naše kampaň, ta umělá inteligence, jsme se právě inspirovali právě u saský AFD, jo, který právě použili. Ano. Poprvé v Německu použila v kampani umělou inteligenci právě AFD a velice úspěšně. Jo. Takže to oni jsou velice moderní. A, no takže to jsem vám chtěl jenom říct, takovýhle tyhle ty věci, které mám ještě. To víte, taky v tom západním Německu oni se měli dobře, oni neměli žádné strádání, že jo, víceméně pohoda klídek. Jo, takže vlastně zdegenerovali, bychom to říct. No, dalo by se říct, a já jenom doufám, že ti naši mladí nebudou čekat na takové zkušenosti, jako mají mladí teď v Německu, a že začnou přemýšlet a předejdou tady těm strašným situacím. Je přeci škoda, aby tady byly oběti na lidských životech. No, jinak jsem se pousmál, protože já jsem tam o tom mluvili, jsme o té, jak tam jdou po těch politici AFD a oni jako z toho Saska, z toho Saskýho venkova, oni jsou, tam je situace opačná, pozor, vidíte tady kousek do těch Saských vesnic a tam normálně volí to AFD i 40%, i 50% lidí na tí Saským venkově. Ano. Jo, takže tam je úplně normální. Tam jsou úplně takhle pozor, konzervativní. Úplně normální jsou, že tam prostě se, oni se k tomu otevřeně hlásí, ano. Úplně, že volí AFD, protože tam vlastně ten mainstream je menšině. Jo, takže pro mě to byla úplně jako živá, ne živá, já jsem plný energie pořád, jo, ale jako bylo taky pohlazení, potěšení, takže až budete někdy projíždět vesničkama vlastně tady vlastně do Drážďan třeba podobně, tak v každý té vesničce můžete si být jistý, že třeba půlka lidí volí AFD a že jsou opravdu, že jsou to jiný Německo a jinak myšlenkově postavený lidi, než třeba vidíte ta centrální berlínská německá vláda a západní Německo, kdo tam vládne, ten Scholz a podobně, takže možná není špatný třeba i zapřít s nima rozhovory, já takhle se snažím zapřádat i ty rozhovory v tom Sasku, protože to jsou vlastně lidi, kteří názorově to vidí, jsou trošku dopředu v tom, že už tam ty problémy mají,
že jo, i s těma migrantama, snaží se tomu bránit, jak můžou. Mimochodem, zrovna jsem diskutoval v těch Drážďan náměstí, protože já tam občas, já tam prostě sednu rád třeba na jedno pivo a povídám si zase s těma lidma na tom, co tam prostě sedí, že já jsem taky mluvnej prostě, povídám to anglicky, že jo. A jak si teďka pochvalovali, teďka v sobotu jsem tam zrovna byl, ne, to jsem byl ve čtvrtek vlastně, jak jsem si tam sednul, že jsem tam měl nějaké jednání, jo, právě v rámci té naší spolupráce. Ano. A zrovna si tam libovali, jak na tom Sasky, jak v Dáži na tom hlavním náměstí, jak tam nejsou žádní tyhleti nelegální migranti, kdo zahalený a takhle. A právě se shodli na tom, jak právě to Sasko má tu atmosféru díky AFD, tak právě ti migranti tam ani nějak nesměřujou, protože i když se jim tam snaží je přerozdělit, protože oni zase odejdou stejně na ten západ, jako za těma svýma příbuznýma tohleto a do těch no-go zón, do těch get už, jo. Ale prostě vlastně tam se vytvořila taková atmosféra, což si myslím, že i poměrně díky voličům SPD a i to, co my tady celou dobu děláme 10 let, tak v České republice je vlastně vytvořena tato atmosféra, že vlastně nejsou vítaní tyto hosti. Mimochodem i v tom AFD, jak byli teďka ve sněmovně, tak já jsem jim ukazoval plakáty, byli nadšený, náš starý plakát ne islámu, ne migraci. A hlavně toho plakáta teďka s tím Černochem jako proti migračním paktu. Ano. To si tam brali u nás a brali si to do Německa a říkali, to u nás v Německu už není možný. Ani jeden není možný. To už by nás okamžitě vyšetřovali, zatýkali, poslance zbavovali imunity. Prostě, jo. Takže jak my jsme paradoxně ve srovnání se Západem, jak ten Západ už je hůř na tomto demokracií. Ještě hůř je tou svobodou slova. Takže pojďme bránit tu naši svobodu slova, pojďme bránit ještě tu demokracii, kterou, ke který máme sice výhrady, ale podívejte se, jak to na Západě. Aby jsme ještě, že oni se nás snaží úplně umlčet. Vy jste teďka to vyšetřování policejního. Snaží se nás umlčet, abychom vůbec už nemohli mluvit proti migraci, proti Evropské unii. Takže tomu se pojďme postavit a postavíme se tomu ve volbách. Přijďte k volbám a pojďme se postavit, ano, a podpořte nás, prosím. Ano, podívejte se na Pospíšila z TOP 09, který je v Europarlamentu. To je člověk, který je proti svobodě slova. Konkrétní případ tady máte. Takže takhle. Jsme na konci pořadu, Tomio, já ti děkuju za tvůj čas. Bylo to fajn s tebou. Máš tady u nás otevřené dveře. Vždycky rádi tě tady uvidíme. Těším naši posluchači tě mají rádi a většinou jsou to voliči SPD. A jak vidíš, tak oni mají přehled. Takže vážení milí posluchači, končíme. Přejeme vám příjemnou dobrou noc a také samozřejmě poslech i dalších pořadů. Loučíme se s vámi ze studia Kladno. Mějte se moc fajn, brzy nás slyšenou, prosím, Martine. Tak hezký večer, děkuju panu Komurovi, no a hezký zase večer. Se tady brzy sejdeme. Určitě, těším se na vás.